Já vám přeju krásný dobrý večer a děkuji, že jste přišli a věřím, že si to tady společně dneska užijeme. A primárně pevně věřím tomu, že to pro vás bude přínosné v tom, že začnete žít to, co chcete. Takže děkuju. Dopaminový okruh je vytvorený, ale je ti to fuk. Si sa pristihol, že sa celý deň smeješ a veľkú radosť máš, že sa tak deje. Láska k životu sa takto začína. Možno si sládkovič a ona marína. Niekedy vyhorí, niekedy pretrvá. Láska k životu nie je náhoda. Vysoko návykový dopamínový okruh je vytvorený, ale je ti to fuk. Si sa pristihol, že v oblakoch lietáš a že si slobodný a už si to nedáš. Láska k životu je cesta nádherná a niečo podstatné pre teba znamená. Možno aj hlboké, trafené dovnútra, tak ju chyť za ruku a si to vychutnaj. Veď predsa vieš, že sa radovať smieš. Sny rýchlo letia do oblakov. Veď predsa vieš, že nádherne znieš. Život ťa láka do zázrakov. Vysoko návykový dopamínový okruh tvorený, ale je ti to fuk. Si sa pristihol, že sa celý deň smeješ a veľkú radosť máš, že sa tak deje. Láska k životu je cesta do raja, vedia to básnici a vieš to ty a ja. Keď bude za nami všetko to prežité, iba to podstatné ostane ukryté. Nás vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko návykový, vysoko. Já bych jenom moc ráda, jestli můžu, Marku, představila Světlana Majerčíka. Vy, co sledujete Járu Duška a jeho pořady, nebo jste viděli křest mojí knížky, a nebo jste byli i na některých jeho akcích, tak ho určitě znáte. On hraje ve frekvenci 432. To je frekvence, která ladí přímo se zdrojem. A spousta
umělců, kteří se stali fenoménem té doby, že dokázali tvořit laskavou a tvořící komunitu, tak hráli v této frekvenci. Světlánku, jestli chceš, tak řekni pár slov o tom, než začnem, protože... Dobrý večer. Ta frekvence je známa. Zo 60. rokov viem o tom, že Elvis Presley hrával napríklad v tej frekvencii, alebo Beatles, Pink Floyd. To je taká prirodzená harmonická frekvencia, ktorá vlastne pôsobí na to podvedomie človeka. Je toho plno na nete. A tak si to niekde pozrite. To se bude dobře pamatovat. Beatles, Světlan. Tak dobrý večer. Moc děkuju. Já to vezmu vlastně odzadu. Děkuju, že jste přišli. Děkuju, že jste přišli. Vidím tady známé tváře. Tady už vidím známé tváře. Světlan... Počkej, kde vidíš známé tváře? Vidím tady známé tváře. Já jsem nevidím dneska... nic. Jo, já jsem byl vítač dneska. Já jsem chytil dveře. A to je jak ta pohádka o tom převozníkovi. Dokud to někomu nedáš, to veslo, tak vlastně jsem tam stál, furt jsem otvíral. Já myslela, že ovládáš nějaký kouzlo, který já neznám. Jo, tak je to takový. Takový sluha. Takže tušíme známé tváře. Já jsem viděl známé tváře. Já je vidím. Tady ho vidím v první řadě. Mám se co učit. Ve druhé řadě, v neposlední řadě. Vidím známé tváře, ale nová tvář je Světlán, protože Bára v úterý, nebo kdy ve středu, jak má ve zvyku, to trošku rozbít pankově vždycky, tak řekla, mohl by přijet Světlán, že? Co si o tom myslíš? Tak tady následuje vždycky jenom odpověď, samozřejmě ano. A já jsem teda neviděl jsem žádnou besedu tohohle typu se Světlanem, takže je to pro mě čest, 432 si budu pamatovat, bude takové příjmení pracovní tvoje, takže děkuju. Světlan tady má samozřejmě spoustu živé muziky, ale spoustu muziky i jako uložené, takže pokud se vám tvorba bude líbit, tak si můžete koupit Světlanovo CDčko. Bára tady má knížky, ať nezapomenu, že po akci jsme si přislíbili podpisovku. A technická informace pro vás, kteří jste tady třeba úplně poprvé, tak přestávky si děláme každý po svém, jak potřebujete. A nikoho nerušíme samozřejmě, ale když si budete potřebovat odskočit, nebo třeba i v půlce řeknete, že to je úplná blbost, tak se ani nevracejte. A je to prostě tak jako na volno, takže nemusíte se ostýchat, protože když jsem tady měl Pierra, Pierre promítal film, jehož název už jsem zapomněl, tak pak mě asi 5 lidí psalo, že vlastně se jim to hrubě nelíbilo, ale báli se odejít. Takže jim bylo blbý vlastně odejít a zároveň se jim to nelíbilo, takže prosím vás, jenom chci říct, že kdyby se taková situace stala, tak normálně se zvedněte a běžte. Ale to to je uvítání. No, já se říkal, že to beru od konce, ale je tady spoustu známých tváří. Ale chtěl jsem se zeptat, protože pár z vás neznám. Je tady někdo poprvé dneska? Výborně. Kde jste byli doteďka? A je tady někdo z donucení? Je? To bude nějaký muž určitě, ten jasně, se nepřihlásí. No. Jo. Ne, je to odvaha, takže... To bude večer. Soucítím, rozumím. Tak, dnešní téma je, jak tvořit to, co chcete žít a určitě budeme mít prostor si popovídat i o tvé nové knížce, která je tady dneska k dispozici. Pojďme si povídat o tvé nové knížce, která je tady dneska k dispozici. No, knížka se jmenuje Maják v srdci a všechno podstatné asi, co v té knížce najdete, by se dalo shrnout do dvou vět. Je to pro ty z vás, kteří jste rozhodnutí, to znamená, už víte, že jste tvůrci toho, co žijete, už o tom nepochybujete a zkrátka hledáte lidský návod, nebo spíš takové světýlko, které byste mohli následovat, když po té cestě se vydáte. Protože ta cesta není jednoduchá, není krátká, pro někoho je i nekonečná, spíš pro mnohé z nás, ale ta 23-denní cesta, kterou vlastně kniha končí, je
takové světýlko, které vám zkrátka může pomoct. A já věřím tomu, i podle těch zpětných vazeb, že kdo projde tu 23-denní cestu, tak po té cestě půjde zkrátka dál. Takže není to o tom, že vám někdo dá knížku, nebo jestli pořídíte knížku a ta to za vás vykoná, ale je to o tom, pokud po té cestě zkrátka chcete jít, nevíte úplně jak a nechcete se cítit sami, tak o tom je kniha Maják v srdci, která má skoro 400 stránek a je tam spousta a spousta věcí z mého života, které byť mě lidé říkali a zrazovali od toho, abych je napsala zkrátka tak, jak jsou, tak pro mě jsou zásadní v tom, že vám nebo komukoliv můžou pomoct. Takže to asi o knize stačí. Umíme spoiler toho třeba, co tě, kdo tě zrazoval od nějaké kapitoly? Spoiler? Umíme říct část té kapitoly jako pozvánku, o čem mluvíš přesně, z čeho tě zrazovali? Zrazovali mě od toho, abych otevírala svoje niterné příběhy, protože já, když jsem tu knihu začala psát, tak já píšu zvláštním způsobem. Jo, já nemám poznámky a zkrátka většinou vím, o čem ta kniha bude a co chci těm lidem předat. A pak už to nechávám, až si prostě sednu a začnu psát. A pamatuju si to jak dneska, protože jsem si k tomu sedla a ta první věta je nejtěžší, když nemáte plán. Jo? A teďko jako jsem si říkala, co bych si teď já vybavila jako prostě mladá holka, nebo na co jsem zapomněla, proč jsem se na tu cestu vlastně musela vydat znova. A první věta, která mě napadla, byla, já jsem milovala. Protože spousta z nás miluje, když jsme děti, ale postupem času na to zapomeneme a nedokážeme milovat ani lidi kolem, ani sami sebe, i když si to namlouváme. A od toho vlastně se začal odvíjet příběh, který jak mě vtáhnul do té reality, kterou jsem chtěla předat tak, jak to bylo, bez nějakých kudrlinek anebo vymyšlených věcí, tak mě nutil vytahovat z mého nitra věci, které leckdy můžou pro někoho být silné, ale zkrátka je to tak, jak to bylo. A já věřím, že právě skrze tu pravdu, byť mou subjektivní pravdu v mém životě, tady, v tomto životě, může člověk něco předat. Já sama věřím příběhům, které mají nějaké pravdivé základy. Mám ráda, když člověk, který něco dokázal, anebo se mu něco daří, naplňuje svoje poslání, když dovede říct, že to tak vždycky nebylo, když dovede odkrýt prostě všechny ty temné zákoutí a nedělá, že vlastně je bezchybný, teď stojí na tom piedestalu a ti lidé jako vzlížejí, nebo někteří nevzlížejí, ale zkrátka se k němu nemůžou lidsky přiblížit. Takže v té knize to je zkrátka tak, jak to bylo, tak, jak to je. A já věřím, že mnohým z vás může pomoct otevřít ty dveře. Přátelé tomu nevěří, ale dnešní setkání opět vzniklo jen tak. Minule, když jsme tady byli s Honzou Rakem, tak asi možná potvrdíš, že být na jednom pódiu s Honzou Rakem znamená, že je tam Honza Rak, pak je vesmír, dlouho nic. A pak chviličku jsme se dostali ke slovu. Ale je to proto, že to téma je samozřejmě silné a Honza Rak ho umí zaplnit. A byla to škoda, protože jste měli hodně otázek a chtěli jste se Báry na spoustu věcí zeptat a tak i to vzešlo z vás, abychom se potkali zase jenom solo a dostali jste prostor hlavně vy, takže jenom chci říct, že určitě přijde řada dneska víc i na vás, abyste to doplnili nebo s něčím nesouhlasili, rozporovali to, doptali se na co chcete, aby jsme naplnili alespoň kousíček toho tématu, jak tvořit to, co chcete žít, což jsme minule nakousli. Já musím k tomu Honzovi, ona to je pravda, my jsme minulý víkend spolu vedli vědomý kemp od pátku do neděle v Obříství a tam už jsem byla poučena, takže jsem říkala Honzovi, já začnu
a ty budeš vždycky po mně. Takže vlastně já jsem v sobotu měla ten kemp až do 3 hodin a Honza začínal po mně. Ale ono to není tak, že by člověk se nedokázal přihlásit o slovo. My jsme i kamarádi v běžném životě, takže spolu jezdíme nahoře a známe se normálně. Ale je to o tom, že já někdy jako vnímám, že tam sedí víc to racionálno, to vědecké vysvětlení. Hodně muži na to dobře reagují, Marku. A říkám to proto, že když jako v publiku vnímám, že tam je ta energie, která nějakým způsobem se váže na takovou tu nerozhodnost, kdy člověk ještě zkrátka neví, jestli se tím pohltit chce nechat nebo nechce, jestli pak bude podivín nebo je vlastně podivín teď a tak dále, tak mi přijde, že je vlastně přínosný, když promluví někdo, kdo má vědecký titul a dokáže to vysvětlit i trochu jinak. Takže takhle. No je pravda, že my jsme někdy týden 14 dní zpátky měli malý festival zdraví v Šumperku, kde byl Honza Rak a další 3 přátelé. A to rácio bylo ukojeno, byly tam důkazy, Honza pracoval v CERNu, takže všechny atomy, celý vesmír byl jasně. Ale je potřeba si říct, že kdyby tady byl pán z donucení, tak jsme stejně končili tím, že není nic. Nic neexistuje a všechno je to taková projekce a sen. No. No, ale chtěl jsem říct, že to bylo vlastně fajn, protože jsme to vůbec neplánovali. Honza Rak mi ráno zavolal, říkal, já vůbec nevím, kde je Šumperk, vůbec nevím, jak se já tam dostanu, jestli bys mě mohl najít vlak. A tak byla to podsta najít jako atomovému fyzikovi spoj. A potom vlastně štěstí pro ostatní přednášející bylo, že poslední vlak jel asi hodinu po začátku přednášky, takže on musel za hodinu zamávat a vlastně zmizet. Tak to jen tak jako na úvod, proč jsme se potkali a jak je to dneska nastaveno, takže kdybyste měli samozřejmě touhu, tak nám do toho klidně vstupte, postavte se, zamávejte, křičte potichu a my to zaznamenáme. To já ještě vás napřed trochu přizemním, ale já poprosím Světlanka, jestli nám teď něco zahraje. Pak vám řeknu ještě jednu historku z kempu a začneme. Naše němé odpovědi na vykřičené otázky veď je to všetko také jasné nemali bychom ostat bez lásky. Nemali bychom ostat bez lásky, ale soucit by se ještě hodil. Do toho úľa člověče, vezme na spoločnej lodi. Čisto za sebou. Povedať pravdu možno do očí. Mať čisto za sebou. Snažiť sa láska všetko pochopiť. Je naše večné otázky. Ty kamarádky černobiele chceli by všetko
na počkání. Bohužel někdy to nejde. Někdy musíš čekat do smrti. Na odpověď jednu jedinou. Túla sa celý život po svete. Zmešká aj poslednú hodinu. Má čisto za sebou. Povedať pravdu možno do očí. Čisto za sebou. Snažit se v lásce všetko pochopit. Až po tu čiaru doplná a na ex. A po vypití poháru stěnu. Črepiny vraj prinášajú šťastie. A k láske treba predsa šťastie. A k tomu šťastiu ešte zmierenie, že všetko môže byť aj inak. Možno kúsok tantum kvantu. A na tú cestu pohár vína. A možno kúsok tantum kvantu. A na tú cestu pohár vína. Neskorý zber. No, tak vám to krátce řeknu. My jsme zahájili ten vědomý kemp, bylo to v pátek a seděli jsme v tom kruhu. Já se musím postavit, jo. Představte si kruh a 35 lidí, kteří si přijeli pro nějakou věc z jejich nitra. Byli tam lidi, kteří měli v sobě různá traumata a bolesti. A bylo to fakt skvělý a začíná to tím otevíráním těch energií. A teď sedíme v tom kruhu a já nakoukne Honza a říká, že tam bude na tom uvítacím kruhu. Já říkám, jasně, jak jsi tam sedl. A za chvilku ho následuje jeho manželka, s kterou je asi, se nechci úplně spléct, ale asi 40 let, jo, Blanička. A teď Blanička vstoupila a nese pejska. A já říkám, vy nemáte pejska? A Blanička říká, že nějaká jejich příbuzná prostě ulehla a že musela vzít pejska sebou a že bude hodná, že to je Adélka a že bude na klíně. A já říkám, dobře, na to uvítání to nevadí, jako já neformální záležitost. A teď se utvořil kruh a ti lidé jeden po druhým se představovali a otevírali se. To znamená, sdělovali, co vlastně je nutilo tam jet, protože šlo o třídenní práci. Jo? A teď byla jedna paní, druhá, třetí a měla být čtvrtá. A když jsem ji jako vyzvala k tomu, aby mluvila, tak Adélka přišla do prostřed toho kruhu a tam se podělala. Jo? No ale počkejte, a teď všichni jako vnímali, že v terapeutické místnosti teda je, víte co? A Adélka odběhla, to bylo jako její antre. Jo, a nahlas to bylo, jo, to si neumíte představit. A teď já tam tak jako sedím a ten Honza, teď jako se na něj otočím, na tu Blanku, tak Blanka jako i ten vyděšený pohled se omlouvala, že jo, Honza ten koukal tak jako, to není jako možný. A já jsem byla v úplně jiném příběhu.
A řeknu vám, v jakém. Já jsem si totiž představovala Járu Duška, až s ním někde budu. A on takhle si stoupne, to vím. A řekne, víte, o čem byl Báry vědomý kemp na úvod? Vohovně, jo. Teď úplně jsem to vnímala, já sám omlouvám, ale to muselo ven. A několik dní poté mi teda Jára volal a já mu to začnu vyprávět a on říká, no, tak by to bylo. Já se právě obávám, že to v dubnu tady tak bude. Takže jsem vám to chtěla říct už dopředu. Takže to je jenom scénka s Adélkou a myslím si, že by bylo fajn nějakým způsobem tady ten čas opravdu využít k tomu, aby se vaše životy mohly přeměnit aktivně, aby jsme si tady nepředávali jenom teorii, tak si uděláme i pár takových věcí, které z mého pohledu energeticky tady budou fungovat. A bude to mít pro vás smysl. Já se chci zeptat, takhle jak tady sedíte, já takhle musím, abych vás viděla, kolik z vás slyšelo o časový ose? Pár tady z vás je. Tak jenom v rychlosti. Časová osa je o tom, že to, co žijeme teď, už netvoříme teď, kdybych to měla urychlit. To znamená, to, co se nám děje teď, ať už se nám to v životě líbí nebo nelíbí, jsme vytvořili někdy předtím. To, co tvoříme teď, skrze naše emoce, pocity a myšlenky, budeme mít jako přítomný okamžik zanedlouho, za pár dní, týdnů nebo měsíců. Já tady k tomu principu pár věcí řeknu, protože mi to přijde velmi důležitý a zkusím vám dát i takovej konkrétní klíč, pokud si to pak budete chtít v následujících dnech vyzkoušet, ale napřed bych vás jenom poprosila, aby jsme udělali takovou věc, která... Tak, podívejte se prosím na toho člověka, který ho vůbec neznáte. To je perfektní. A já vás poprosím, abyste si vzájemně vyměnili dvě věty. Poslouchejte, protože pak to uděláte najednou a bude tady chvilinku takovej šum nebo ruch, jo. Ta první věc je, že mu vysvětlíte, proč se milujete. Ne, proč se nemilujete. Ani co na sobě nemáte rádi. Najděte alespoň něco, řekněte, že se milujete a proč. Každý umí najít aspoň jednu věc. A pak vám to řekne on. A hned v tom druhém kole se svěřte s tím, co na sobě nejvíc nemáte rádi. To není vůbec intimní informace. Berme to tady, jakože chceme spojit tu energii, jo? Protože ona bude energeticky nosná. A hned jak s tím přestanete, tak půjdeme do té meditace a uvidíte, že potom ty informace budou proudit fakt perfektně. Takže můžeme začít. Proč se milujete? Thank you.
Já se jenom zeptám, vnímáte to? Vnímáte, jak se mění energie? Jak jste navázali kolektivní energie úplně s cizími lidmi? Nemyslím teď skrze to, co jste si říkali, ale vnímáte tu změnu? Úplně to slyším, víš, jako... Ty vole, já jsem byl v Metropolu a bavil jsem se úplně s cizím člověkem. Představ si, co jsem mu řekl. To je stejný jako na terapii. Tam taky sedí cizí. No, hustý. A ještě mu platíte. Tak. Tak jo, takže já vás poprosím, ještě než začneme, abyste tu osobu pevně objali. Pak jsme se museli obejmout ještě. Úplně s cizím člověkem. Tak. Já vás poprosím, abyste zůstali stát, abyste zavřeli oči. Bude to pro vás snadnější. Kdyby v průběhu té meditace měl někdo chuť si přirozeně sednout, tak si sedněte. Jo? Každopádně tento tok té energie je zkrátka lepší, pokud teď kolektivně budeme stát, ale není to podmínkou. Tak, pomalu se nadechněte. Vydechněte. A normálně bych vám řekla, že se soustředíte na svůj dech. Ale tato meditace je jiná. Je dynamická a bude se týkat jiného vnímání. Takže dýchejte přirozeně. Není třeba vyloženě se na to nějakým způsobem zaměřovat. A představte si obrovskou duhu. Ta duha je přes lesní cestu. Představte si lesní cestu. Před vámi je les, na levé straně je les, na pravé straně je les a vy jdete pořád rovně. Přes tu cestu je obrovská duha a má 5 pruhů, 5 barev. Ten dole je žlutý. Zaměřte se na ten žlutý pruh a jdete pořád po té cestě. Směrem k té duze. A najednou máte pocit, že ta duha klesá níž. Že ten žlutý pruh je zhruba na úrovni vašeho srdce a vy do něj můžete vejít. Nikam se netlačte, prostě v klidu jdete a ve chvíli, kdy jste u toho žlutého pruhu, tak do něj vcházíte. A když jste uvnitř, tak máte pocit, že vás zalilo slunce. A rozhlížíte se, jak je to možný, že najednou na té lesní cestě je všechno, jako kdyby to bylo pokrytý zlatem. A rozhlédnete se kolem sebe a vidíte skupinu malých dětí. Těm dětem je zhruba v rozmezí od 2 do 4 let. Neumíte úplně určit pohlaví. Jsou ty děti v té záři, v té zlatavé, žluté záři a pobíhají. A vy si najednou všimnete, že jedno to dítě se chová jinak. Že je smutný. Že sedí v tom pruhu a pláče. Soustřeďte se, prosím, teď přímo na to plačící dítě. Vidíte, že je nešťastný a hledá rodiče. Ale nikdo tam není. Takže zmateně pobíhá a ty děti, které jste viděli předtím, ty zmizely. A toto dítě tam pořád je. A zmateně pobíhá a brečí a nemůže nikoho najít. Jsou mu 2, možná 3 roky. A tak jdete k němu. Sedáte si do dřepu a snažíte se nějakým způsobem, jakýmkoliv způsobem ho ukonejšit. To znamená, buď ho vezmete do náruče nebo na klín, pokud si sednete na zem, nebo ho obejmete a tisknete ho k sobě.
A vy vnímáte, jak vzliká, jak se mu otřásají ty ramínka a jak neví, co se sebou má dělat a nedokáže vám říct, co se děje. A najednou, když ho máte úplně u sebe, pevně, tak vnímáte, jak se rozplyne. Jak se zmenšuje, jakoby jako mlha mizí a zmenšuje. A vy se podíváte pod svoje nohy a vidíte malou figurku. Malinkou figurku, která má 2-3 cm a vypadá jako to dítě, ale už je to jenom panenka, nehybná panenka. A tak ji berete do ruky a jdete po té cestě dál. A jdete a jdete a jdete. A ta duha je nekonečná. Pořád jdete vlastně tím žlutým pruhem, jo? A najednou vnímáte, že zase klesla níž a že přecházíte z toho žlutého pruhu do pruhu, který má fialovou barvu. Vcházíte do něj a cítíte zimu. Cítíte chlad, cítíte ostrý vítr. Nevíte, co se děje, pořád jste na té lesní cestě a vnímáte ostrý vítr. Slyšíte ho i hůčet a přemýšlíte, jak si s tím máte poradit. Proč se to děje? A najednou vnímáte, že jak to s vámi smíká, ta vichřice, tak vám z ruky vypadla ta figurka. A tak se podíváte pod nohy vyděšeně, protože tam nechcete tu figurku najít po tom setkání. A uděláte to, že si sednete do dřepu a hledáte ji po zemi a začne se najednou ta figurka opět probouzet. Roste a roste a roste. A najednou před váma stojí to samé dítě ve věku zhruba 5 let. Dívá se na vás, dívá se vám do očí a dokáže vám už leco sdělit. A vy jste zvědaví a ptáte se, proč brečelo a kde jsou rodiče. A ono se na vás tak jenom dívá a nemluví. A pak vás pevně obejme. A než vy stihnete něco říct, tak se to dítě znova zmenšuje a zmenšuje a zmenšuje a zase cítíte, že je z něj ta malinká figurka. Tak vy znova berete do své dlaně a pokračujete dál po té cestě. A duha klesla o trošku níž a vy vcházíte do zeleného pruhu. V zeleném pruhu vnímáte teplo, konejšivý teplo, hřejivý teplo. Je vám tam krásně. Máte pocit, jako kdybyste neměli nikdy žádný problém. Cítíte se harmonicky. Cítíte se v souladu. Jako kdybyste zapomněli na všechno, co se děje ve vašem pozemském životě. Máte pocit, že jste v nějakém snu, který se tady zhmotnil. A klesáte na zem a máte pocit, že nechcete jít dál, že vlastně ta cesta by tady mohla skončit, že to je místo, kde se zkrátka cítíte skvěle. A najednou opět vnímáte, jak se z figurky opět stává dítě. A znova roste a roste a roste. A je mu třeba 8-9 let. A dívá se na vás a vy ho poznáváte a vlastně nevíte pořád, kdo to je a říkáte, kdo jsi? A opět se nedočkáte žádný odpovědi. Vnímáte jenom, že je vám spolu dobře, že nemáte potřebu cokoliv měnit a chtěli byste, aby ta chvíle vydržela navždycky. A najednou se setmí.
vnímáte, že se setmělo. Nic nevidíte. A tak se zvednete ze země a díváte se nahoru, jestli uvidíte nebe nebo hvězdy a vnímáte, že je prazvláštní ticho a nevidíte nic. A tak uděláte krok, druhý krok dopředu a najednou se rozbřeskne, vidíte, že duha klesla a vy přecházíte do dalšího pruhu, který má fialovou barvu a to dítě jde pořád za vámi. Tentokrát se nerozplynulo ani nezmizelo a jde za vámi a vcházíte spolu do fialového pruhu. A tam vnímáte, že se něco ve vás děje. Vnímáte, že něco, co na sobě nemáte rádi, nějakým způsobem roste. Vnímáte, že něco, co vás trápí, nějakým způsobem roste. Máte pocit, že se to zhmotňuje a víte, že už tam nemůžete být ani chvilku a podíváte se na to dítě. A ptáte se, co to je, co se to děje a dítě vás bere za ruku, tu vám stiskne a ukazuje, že máte jít ještě o krok, o dva dál. A tak to uděláte. A ten pruh je bílo-zlatý. Je to takový ten pruh, který často splývá s oblohou a vy do něj vcházíte. V tom pruhu vnímáte jasný světlo. Díváte se na svého průvodce, který vás tam vzal a zase vidíte, že se zmenšuje a zmenšuje a v jeho očích nevidíte nic, žádný otázky, žádnou vyděšenost, žádný strach, pouze a jenom laskavost a dívá se na vás a zmenšuje se a je mu 6 let. Jsou mu 4 roky a 3 a 2 a najednou je z něj zase ta malinká figurka. A vy ji zvedáte ze země pravou rukou. Levou ruku dáváte před sebe. Prosím, levou ruku dáváte před sebe. Otvíráte svou dlaň. A tu figurku z pravé ruky si tam dáte. Dlaň pevně zavřete. A položte si ji na srdce i s tou figurkou. Nevíte, co se děje, ale vnímáte, že ta energie z té figurky proudí do vašeho srdce. Chvíli to můžete cítit jako nepatřičnost, že do svého srdce vpouštíte něco zvláštního, něco, co tam do té chvíle nebylo. Ale potom cítíte obrovskou úlevu, pocit celistvosti, pocit vnitřní síly. Chvíli tam stojíte v tom bílo-zlatém pruhu, v tom světle. Nevíte úplně, co se událo a najednou zvednete oči k nebesům a díváte se. Pořád nemůžete z toho nic vyčíst. A pak, aniž byste věděli odkud, vnímáte proud energie a vnímáte hlas, který vám děkuje za to, že jste dovedli tu svoji odštěpenou část přijmout, že jste dovedli do svého srdce znova přijmout touhy svého vnitřního dítěte, které jste měli jako malé děti, které tam vždycky byly, jsou a vždycky budou. I když je leckdy nechceme vidět, anebo je někdy přikryjeme mnoha a mnoha starostma, která přináší každý den. A v téhle energii vás jenom poprosím, abyste zvedli ruce. Abyste je sepjali a pomalu je dali dolů a otevřeli oči. Teď tady máte vytvořený energetický pole,
který přijímá odštěpené části, jak vašeho ega, tak i vašich potlačených tužeb. Je to vibrace, do které, když se kdykoliv dostanete, tak si ji jenom zkuste zapamatovat, zkuste si ji navnímat a uchopit. Když se do ní dostanete kdykoliv během vašeho dne, v každé jedné situaci, tak přesně tato vibrace může měnit to, co se vám ve vašem životě bude dít. Je to ta energie, které já říkám vznosná, a je to ta energie, kterou pokud vy si dokážete vytvořit v nějaké situaci, která se vám nelíbí a kterou přináší život a která vás překvapí, která vás bolí, zraňuje, traumatizuje, která vám zkrátka ubližuje a vy dokážete do ní přinést tuto energii, tak se ta situace ve vašem životě nebude opakovat, nebude se zvyšovat, nebude se zvětšovat. Zkrátka bude mít potenciál se přeměnit v něco naprosto úžasného. Tak o tom si za chvilinku řekneme. Já vám děkuju, že jste do toho šli a můžete se posadit. V našich životech se často děje to, že se nám děje něco, co se nám nelíbí. Přihlašte se, kdo žijete život, ve kterém nic takového není a nikdy nebude. Nikdo. Přihlašte se, kdo to má na každodenní bázi. Že vás něco nepříjemně překvapí, někdo vás vytočí, naštve. A komu se to děje občas? Děkuju. Ve chvíli, kdy se dějou tyto věci, kdy zkrátka máme pocit, že nemůžeme dál, kdy nás něco vyhodí z toho konceptu, tak míváme často výčitky svědomí. Dostáváme se do fáze, kdy pokud už po té vědomé cestě nějakým způsobem jdete, jakože asi jdete, když tu jste, tak máme výčitky, že jsme to neustáli, nebo že to děláme špatně, nebo že jsme něco nepochopili, nebo že to pro nás není, nebo zkrátka, že to nejde a že není možný, aby to šlo. Ve chvíli, kdy se nám tohle děje, tak je třeba, jak já říkám, naučit se tancovat na vlastním hrobě. To znamená, že ve chvíli, kdy vám je opravdu nejhůř a kdy máte pocit, že se z toho zblázníte, a to je úplně jedno, o co jde, jestli jde o odchod blízké osoby, nemoc, ztrátu zaměstnání, dluhy, exekuce, rozchod, rozvod, bitva o děti. Takových věcí je spousta a nemusí jít ani o ně. Může jít o něco v tom každodenním kontextu, co vás naštve. Píchlá guma, nestihnu schůzku, nevzali mě na nějakém pohovoru, neuspěla jsem u zkoušek. Je toho mraky. A víte, vždycky, když dokážete se k té situaci postavit formou takových 5 rychlých kroků a ustojíte to, tak ta situace už v žádných jiných indicích a před žádnými jinými kulisami nebude do vašeho života proudit znovu. Všimněte si jedné věci. Když je nám blbě, když se nám něco nelíbí, když zkrátka se necítíme příjemně, tak se nám věci tak nějak nedaří. Většinou vyjdeme z domova, bum, bác, žijo, sousedka se na vás utrhne, někdo vám přišlápne nohu. To je jedno co, ale prostě ten den je takový jako už v té energii. A pokud s tím člověk nepracuje, tak určitě každý někdy jste to zažil, že jste měli takzvaný den blbec. Chudák den. Když je to opačně, když jste zamilovaný, nebo když zrovna máte výborný den, výborný start, nikam nemusíte, kam se vám nechce a tak dále, tak zas máte pocit opačný, že se všechno daří, že to je perfektní den. A ono by stačilo vlastně toto, jako to uchopení a už v dětství se dozvědět informaci, že pokud vy budete prožívat ten den v dobré náladě, lidsky jednoduše řečeno, tak ten den bude perfektní a budou následovat podobné dny. Protože v této energii nemůžete vytvořit nic špatného.
pokud teď namítáte, že i v této energii něco můžete vytvořit špatného, třeba někdo zemře, tak to není nic, co byste vytvářeli, ale je to právě ta věc, kterou vy musíte zohlednit v tom, jak umíte vědomě tvořit. To vám vysvětlím. Pokud by nám tohle říkali, tak bychom měli už jako děti našlápnuto k úplně něčemu jinému, než to, co většinou musíme projít a to, co žijeme. Já bych vám chtěla říct jednu věc. Když přijde jakákoliv nepříjemná věc, v tom vašem každodenním dni je úplně jedno, o co půjde. Ať je to z vašeho pohledu věc vážná, nebo blbost, nebo je to prekérní nějaká situace, pokud je to nepříjemný, co většinou člověk dělá? Většinou se naštve, nebo urazí, nebo je smutný, nebo cítí zranění, nebo je ponížený. Zkrátka těch emocí na té škále, která vede k tomu samému, je nespočet. Takže my si z ní nějakou vytáhneme, tu si odžijeme, pak si zanadáváme a za 3 dny se nám to vlastně stane znova, ale my to nepoznáme, protože to přijde od někoho jiného v úplně jiných indicích. Pokud bychom pochopili, že stačí se k této situaci, k jakékoliv neblahé situaci, podívat skrze 5 bodů, které si teď řekneme, tak máme vyhráno. Akorát, že pro mnohé je to na začátku, minimálně na začátku neakceptovatelný a složitý. Ten první bod nebo ta první věc je přijetí, na které máte 30 až 60 sekund. Díl ne. Pokud se v tom budete babrat díl, v tom přijetí a budete si přemýšlet o tom, kdo za to může, jestli za to můžete vy, čím jste si to zasloužili a tak dále, tak máte jediný potenciál a to je, že budete vytvářet to samý nebo ještě něco horšího. Teď si všichni šáhněme do svědomí a řekněte si, kolikrát, když přišla nějaká blbá zpráva nebo špatná zpráva, chcete-li, jsme se v tom dokázali hrabat celý den, někdo celý týden a někdo i měsíc. Celou tu dobu, co se tohle dělo, jste vytvářeli podobné situace. Jo, tomu se říká efekt bumerangu. A ten je neomylný. Většinou je to o tom, že my si myslíme, že když to budeme dělat jenom určitým osobám, například doma se budeme chovat k partnerovi perfektně a budeme se snažit o laskavost. Venku, protože už v nás něco vře, tak třeba se utrhneme na prodavačku nebo naštveme kolegyni v práci a máme pocit, že teda dobrý, tak když se na nás naštve kolegyně nebo se na nás prodavačka právem taky utrhne, tak zkrátka jsme si nic nemohli vytvořit zlýho doma. Mnoho lidí takhle uvažuje, že to rozděluje tu energii. Jo? To znamená, doma se tváříme a chováme vědomně a když někde jsme, kde nás někdo naštve, tak mu to pěkně třeba nandáme. Nebo si to necháme nandat, ať se to po nás pěkně sveze. A pak se díváme, že přijdeme domů a třeba se na nás utrhne partner a my si říkáme, tyjo, to není možný, jako za co? Já se k němu chovám perfektně a on takhle? A nechápeme tu základní věc, o které bych chtěla dneska mluvit, že to, co dáte, to dostanete. A teď to opravdu nemyslím jako stařeček v té pohádce, který to moudře říkal, ale spousta lidí to mylně pochopila. Ale myslím to tak, že co vy skrze vaše emoce a energie vydáte komukoliv na tomto světě, a pozor, i zvířatům a i neživým věcem, to přesně se vám od živých subjektů vrátí. Je to myšleno tak, že pokud já budu dneska někoho přezíravě ignorovat, nebo se budu nad někoho vyvyšovat, nebo ho urazím, naštvu, nebo ho sjedu, nebo mu vynadám, tak můžu předpokládat, že do několika málo dní nebo týdnů, záleží v jakém jste energetickém silném poli, se mi to stane taky. My to nevnímáme, protože my to zapomeneme. Ale pokud si každý váš v uvozovkách energetický poklesek zapíšete a budete to dělat pár dní, třeba utrhla jsem se na sousedku, rozumíte, jo? Když prostě to neukočírujete, ty emoce, a zapíšete si to a budete jenom sledovat, tak uvidíte, že do pár týdnů se vám to od někoho vrátí.
od někoho, u koho byste to nikdy nečekali. Protože ta energie, ta kolektivní energie, vůbec nedělá rozdíl mezi tím, jestli vy jste byli zlí na Janu a tudíž se na vás nemůže utrhnout Simona, tak to nefunguje. Funguje to celý dohromady, tak jak tady sedíme. To znamená, pokud víte, že vás teď někdo štve niterně, někoho nemáte rádi. Někdo vám ublížil, někdo vás zranil, někdo vás opustil, někdo vám lhal, to je jedno. Pokud opravdu někdo takový tady je a nemáte ho rádi, chováte k němu neprospěšnou emoci, tak každou tu jednu emoci, kterou vy mu posíláte, když si na něj vzpomenete, můžete očekávat ve své pozemské realitě do několika týdnů. Toto bývá odpověď na to, proč lidé říkají, se omlouvám, že se jim pořád nedaří. Že mají pocit, že dělají všechno správně a najednou něco přijde jako modrý z nebe. Nebo spíš černý z nebe. Jo? Lidé tomu jako nechtějí porozumět. Vyzkoušejte si to sami na sobě v následujících dnech, že kamkoliv nasměrujete vaši emoci, která je neprospěšná, kamkoliv, tak si to jenom zapište. Třeba, že jste si pomysleli, to je pěkný, jo? Nebo ta je pěkně. A jenom si to tam nechte. A dívejte se, kdy se vám stane ve vašem životě, kdy vám tuhle větu, leckdy, která je naprosto synchronní s tou myšlenkou, někdo ve vašem životě vrátí. Buď se dozvíte, že vás tak někdo pomlouval, nebo to uslyšíte na vlastní uši, nebo se s někým nepohodnete. A přesně tyhle věty, které vy vysíláte k tomu subjektu, který nemáte v uvozovkách rádi a kterému nedokážete odpustit, uslyšíte od lidí, které máte rádi a máte pocit, že nechápete, proč se to děje. To je jeden z nejdůležitějších z mého pohledu jakoby úkolů pro člověka, aby přestal oddělovat lidi a říkat si, ty můžu mít rád, ale toho jednoho nebudu mít rád nikdy. Aby přestal rozlišovat bytosti jako takové a pochopil sílu naší kolektivní energie. Mně to dalo docela práci, nevím, jak to tady máte vy. Každý z nás má někoho, kdo prostě mu ublížil. Někdo to má ještě horší, pracuji třeba s lidmi, kteří byli znásilněni, někteří i ve vlastní rodině, někteří od cizích lidí a tak dále. A v těchto traumatických situacích opravdu mají pocit ti lidé, že mají právo toho člověka nenávidět. A z jednoho úhlu pohledu je to pravda. Ale z toho druhého úhlu pohledu, pokud to budou dělat a pokud se nepřenesou přes to odpuštění, pokud to nedokážou, mluvím o odpuštění negativní energie, ne o prominutí, to je velký rozdíl, tak nemají šanci vytvářet to štěstí, který bude v jejich životě konstantní. Proto se tak často mluví o klišé, že odpustit je základ. A z mého pohledu je to základ v tom smyslu, abyste dokázali neposílat neprospěšné emoce a pocity lidem, který nemáte rádi. Skrze tento proces se vás pokusím za chvíli provést, to trvá 5-7 minut. Doufám, že to vyzkoušíte, když tak si zatím všichni zamyslete nad tím, jestli máte někoho, koho nemáte rádi, nebo kdo vám ublížil, kdo vás zranil a u koho máte pocit, že když o tom přemýšlíte, nebo se to může dít i aktuálně, že opravdu vaše energie není prospěšná, protože máte pocit, že to zkrátka nejde. Druhá věc, která je důležitá, jak jsem mluvila o tom přijetí, když přijde nepříjemná situace, tak ji musíte přijmout. To přijetí, v tom nehledejte žádnou složitost. Stačí říct, přijímám. Opravdu nemusíte nic víc vymyslet. Přijímám tuto situaci a nemusí se vám ani líbit a nemusíte ani být s tou situací v pohodě. Nemusíte nikomu nic promíjet, jenom přijmout, že se to děje. Hned s tím přestat a pak začne těžká část, bod 2, odsunout tu situaci na půl hodiny. Jako kdybyste si měli říct, že to, co se děje,
bylo nevědomně vytvořeno. To už nikdo nevrátí, už se to zkrátka děje. Vy jste se to dozvěděli a ano, vás to nějakým způsobem niterně zasahuje. Vás to bolí. A máte pocit, že to nejde odsunout ani na minutu. Ale abyste byli úspěšní a abyste to mohli změnit a abyste to mohli změnit opravdu trvale, tak to budete muset odsunout na půl hodiny. Na půl hodiny si říct, že budete dělat cokoliv pro to, abyste byli šťastní tu půl hodinu a tu informaci, jako kdybyste ji přijali až za půl hodiny. Pokud tohle dokážete a funguje to, i pokud máte teď nějaký chronický starosti, který vás trápí už třeba půl roku, bývají to soudní procesy, rozvodová řízení, bývají to vleklé nemoci, bývá to spousta a spousta věcí, které nejsou nic, nad čím bychom dovedli jásat, tak pokud se to naučíte, tak se ta situace začne velmi rychle vyvíjet úplně jinak. Je to jako kdybyste tu realitu, kterou vnímáte teď, stáhli do pozadí a vystrčili jste z těch kulis, který nazývám život, tam je realit spousta do popředí nějakou jinou. Pokud to lidé, kteří prožívali složitou situaci, vyzkoušeli a udrželi to pár týdnů, tak se jim začaly v životě dít neskutečný zázraky. Neskutečný zázraky. Odsunout tu realitu a půl hodiny prožívat čirý štěstí. Hodně lidí se ptá, jak na štěstí. Není to štěstí takové to konstantní a plnohodnotné, když jste v těch problémech. Je to o tom, že dokážete ze sebe na půl hodiny vydolovat radost. Radostnou chvíli. Někdo má oblíbenou písničku, někdo scénu ve filmu, někdo ví, že když zavolá nějaký kamarádce, že mu vždycky zvedne náladu. Někdo ví, že musí běhat. Někdo musí boxovat, někdo se ponoří do práce. Někdo má koníčka, který když dělá, tak neví o světě. Někdo jde na zahrádku, hrabe se v hlíně. Každý z nás něco má. Každý. To znamená zamyslet se nad tím, co to je, ať se to zdá ostatním sebe divnější. Je to jedno. A zkuste to ode dneška, prosím, při každém problému. Přijímám, odsouvám. A půl hodiny dělejte to, z čeho máte radost. Ať je ta informace jakákoliv, nic za půl hodinu jinak nezměníte. Můžete měnit energeticky a má to neskutečnou váhu. Když se dokážete dostat do radosti v této složité chvíli, tak ta nosná energie do té vibrace, která tvoří světy, je mnohem rychlejší, mnohem efektivnější, protože ten váš šok, takový to naštvání, jo, nebo bolest, nebo pláč, to jsou velmi silné emoce. A vy tu emoci můžete použít jako nosič pro něco úplně jiného. Jo? Takže ta druhá věc je dostat se do té radosti. Ta třetí věc je po té půl hodině to nechat být a položit si otázku, jestli opravdu se chcete myšlenkově vracet k tomu, co se děje, co jste se dozvěděli. 80% z vás, pokud opravdu se zavěnujete té radosti, jak jsem vám říkala, nebude mít chuť se do toho problému znova vrátit. Jsou problémy vleklý, kde to budete muset udělat vícekrát, ale ty běžný potíže, ty už se k vám vracet nebudou. Zjistíte, že po té půl hodině, pokud to dokážete odkrojit a rozdělit, najednou se něco stalo. Nebudete mít vůbec chuť v tom pokračovat. Jo, je to stejný jako předtím. Předtím budete mít pocit, že to nejde odsunout, to prostě nejde dostat z hlavy. A když to dokážete na tu půl hodinu, kterou si klidně dávají se lidi i upomínku na hodinky, jo, že oni mají pocit viny. Pocit viny, že teď jdou prožívat radost, když teda třeba je někdo nemocný. Přemýšlím, kde nám implantovali ten program, že když je někdo nemocný, tak mu uděláme radost jen tím, že budeme teda zoufalí. Jo? Popřemýšlejte o tom, kde se to vzalo vůbec. Je spousta kultur, kde když někdo onemocní, nikdo nesmí být smutný. A uzdravují se tam lidi. Uzdravují se tam bez zásahu zvnějšku a nikdo nechápe proč. Zkuste po té půl hodině se sami sebe zeptat, jestli v tom chcete pokračovat. Pokud chtít nebudete, tak to můžete nechat být a jakmile přijde během toho dne to znova, tak to znova aplikujete. Pokud ale se do toho hned vrátíte, hned vás to tam stáhne zpátky, tak zkuste ještě jednu věc.
To je vizualizační okno, který bude trvat minutu. Ta minuta spočívá v tom, že vy si vymyslíte nejšťastnější okamžik. Můžete ho mít na fotce. Někdo má fotku. Žena většinou třeba po porodu nebo svatební den, někdo rozvodovej. Prostě váš nejšťastnější den můžete mít na fotografii, no, anebo k tomu máte zkrátka nějaký tiskopis nebo formulář, cokoliv. Anebo si to jenom napište na papír. A když zavřete oči a představíte si ten okamžik, to byste všichni měli zvládnout, tak je nutný nabudit tu emoci, kterou jste cítili, když se to dělo. Jo? Zavřu oči a představím si, jak se mi narodilo dítě. A mám to tam, tu emoci. A stačí minuta. Minutu to prožít znova a po té minutě znova jste v té dobré vibraci, která vám pomáhá se z toho dostat. Když byste jenom tyhle kroky, které tu říkám, dělali každý den, trvají 2, 3, 4 minuty, při těch věcech, které se vám nedaří, tak vám garantuju, že do několika málo týdnů se vám v životě bude dařit a že nebudete chápat, jak se to stalo. Vyřeší se vleklý potíže. Vyřeší se soudní spory, začnou se lidi k vám chovat jinak. Funguje to velmi rychle, pokud to člověk s tou plnou intenzitou vyzkouší. Teď, aby jsme se posunuli dál, projdeme procesem odpuštění. Vy si vemte tu osobu, jak jsem o tom mluvila, kterou tam zkrátka máte a je úplně jedno, jestli šlo o maličkost nebo o něco většího, takovou tu osobu, ke který nemáte ty dobrý emoce. Máte ji všichni? Přihlašte se, kdo ji má. Skoro všichni, tak já ještě chvilinku počkám. Pokud nikoho takovýho nemáte, tak to vůbec nevadí a zamyslete se nad tím, jestli to nejste vy. To jde taky použít, jo? Pokud už nemáme primárně osobu zvenku, tak se zamyslete nad tím, jestli to nejste vy sami, jestli tam není něco, co na sobě nesnášíte. Pokud ano, tak tou osobou můžete v tomto rituálu být vy. A já vás poprosím, abyste se zvedli, postavili se a než začneme, tak se teď nebudeme objímat. Tebe poprosím, Světlánku, o doprovod. A projdeme takovým rituálem, který vám pomůže to zvládnout. Protože jsme tady dneska používali dítě, tak ho svým způsobem použijeme ještě jednou, ale v jiném kontextu. Takže já vás poprosím, abyste zavřeli oči. A tentokrát se chvíli soustředili na svůj dech. Takže nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. A představte si školu. Klasickou základní školu. Chodbu. Může to být škola, kam jste chodili, ale nemusí. A představte si, že na té chodbě té školy vidíte skupinu 4 kluků. Klukům je kolem 6-7 let. To znamená první, možná druhá třída. A představte si, že jeden z nich je ten, který mu ty zbývající 3 ubližují. Zprvu si to můžete představovat jako klasický pošťuchování. Strkají do sebe, vezmou mu tašku, rozsypou mu učebnice, scéna, kterou jste mnozí viděli možná. A představte si, že se ty jejich ataky nějakým způsobem stupňujou. To znamená, že mu ubližujou. Berou mu věci, ukradnou mu bundu, nadávají mu,
možná ho i fyzicky napadají. A představte si, jak se ten chlapec sebere a bez tašky, bez učebnic a bosí vybíhá z té školy a brečí. A běží a podél té školy je takový malý park, kam doběhne na tu lavičku, tam si sedne. Schoulí se, protože není úplně teplo, a vzliká. Nějakým způsobem přemýšlí, jestli má jít domů nebo má jít ty věci se sbírat, ale neví si sám se sebou rady. A vy to vnímáte, že je zoufalý. A máte pocit, že byste mu chtěli pomoct. A tak ho následujete, sednete si na tu lavičku vedle něj, ale máte pocit, že vás nevidí. Dívá se skrze vás. A vy se ptáte, vehementně se ptáte, jestli mu můžete nějak pomoct. A on vás nevidí. On dál brečí, dívá se před sebe a dívá se skrze vás. A vám dochází, že vás opravdu nevidí. Ale přesto cítíte, že byste mu chtěli pomoct, nemůžete to vydržet. Takže nepřemýšlíte o tom, jak je to možný, a snažíte se ho obejmout. Ale to opět nejde. To opět nefunguje. Vaše ruce procházejí skrze jeho tělo a vy ho do toho obětí nemůžete přijmout. A ptáte se, jak je to možný, ale opět. V první řadě byste mu chtěli pomoct. A najednou vidíte, jak se ten chlapec zvedá a najednou z té bolesti je vzteklý a kope do té lavičky. Nemá boty, takže ho to bolí, takže si pak drží tu nohu. A pomalým krokem se vydává zpátky do té školy. Tak jdete za ním, jste zvědaví, co se děje. A máte pocit takového neurčitého selhání, že tady je někdo, kdo potřebuje vaší pomoc a vy nejste schopni mu ji poskytnout. Tak jdete za ním, se blíží k té škole, nakukuje do té šatny, bojí se. Pak uvidí rozházený učebnice, tak je začne sbírat. Naplní je do té tašky. Vy si všimnete, že ta taška je stará, že je taková ošoupaná. A chlapec si obouvá boty, které najde jednu po druhé, a vydá se směrem domů. A vy jdete za ním. A on o vás pořád neví. A jdete ulicí, zabočíte doprava, jdete skrze park, pořád vedle něj a pořád jste pro něj neviditelní. A najednou vidíte takový obyčejný řadový činžák, který má staré oprýskané dveře. A chlapec vytahuje klíč a snaží se odemknout. Moc mu to nejde, dveře jsou starý, zámek je zarezlý, ale nakonec se mu to povede a on je otvírá a vchází dovnitř. A jdete s ním chladnou chodbou s vysokým stropem do prvního patra. A odemykáte dveře bytu. A vcházíte dovnitř. A tam najednou vnímáte, aniž byste ještě cokoliv zahlídli, že je všechno špatně. Vnímáte tam křik. Vnímáte, že tam není čisto. Vnímáte tam násilí. Vnímáte tam láhve od alkoholu a vnímáte, že to není vůbec prostředí, kde by mělo vyrůstat dítě. A tam chápete, proč chlapec neběžel primárně domů, ale šel do toho parku, a znova mu chcete pomoct. Máte pocit, že to neunesete. A vychází nějaká postava, která s chlapcem komunikuje. A chlapec brečí a snaží se něco vysvětlit,
ale vnímáte, že tam žádný pochopení nepřichází a ta chlapec odchází sám do pokoje. A má hlad a je mu zima, je tam sám. A vy tam jste s ním. A vnímáte tu bolest. A po chvíli ten chlapec zvedne hlavu a dívá se směrem k vám. Máte pocit, že se vám dívá do očí. A říkáte, jak ti můžu pomoct. A jediná věta, kterou od něj uslyšíte, je: odpusť. A vy si najednou uvědomujete, před kým stojíte. Ta osoba se zhmotňuje, zvětšuje a zvětšuje až do podoby osoby, kterou nemáte rádi. Ten člověk tam stojí. A vy, ať vnímáte cokoliv, můžete vnímat teď strach, bolest, lítost, negaci, odpor, tak už v té osobě ale vidíte i to dítě, které tam bylo. Možná neznáte úplně přesně jeho příběh a možná přes tu bolest a přes ten vztek anebo zradu dokážete přijmout, že ten člověk si s tím tak úplně neuměl poradit. A tak mu nepromíjte, ale dokážete mu odpustit. Odpustit tu neprospěšnou emoci, kterou ve vás vyvolává. Protože ta nese energii, která vám škodí. Teď prosím jenom opakujte po mně. Odpouštím ti. A teď prosím opakujte ti, kterým to úplně nejde. Snažím se ti odpustit. Teď můžete otevřít pomalu oči, posaďte se. A chtěla bych se zeptat, nevím, jestli úplně je to věc na veřejnost, ale je tady někdo, kdo cítil opravdu odpor, když měl odpustit? Tak já bych jenom poprosila, přihlásili jste si, jestli jsem dobře viděla, 2 nebo 3. Když budete chtít, tak pak přijďte, až skončíme a zkusíme se o tom promluvit, protože to není takhle na veřejnost. Tak, tohle je energie odpuštění. Energie odpuštění se může zdát taková lepkavá, je jiná, není nosná. Je to ale energie, bez které, pokud se nám to nepovede, opravdu se dál neposuneme. Ve chvíli, kdy dokážeme odpustit, to znamená odpustit tu neprospěšnost, někam to odsunout, tak můžeme začít vědomě tvořit. A pokud chceme vědomě tvořit, stačí, když budeme dělat 2-3 konkrétní věci, které jsou nám nejbližší. Já teď nechám Světlana, aby nám něco hezkého zahrál a pak bych vám řekla pár možností, jak na to. Děkuju. Že nemusím úplně vážně svůj život pochopit. Už vím, že netreba len sa mu odovzdať na tých pár chvíl.
viem, že nemusím nastúpiť do vlaku, keď kráčať sa žiada. Už viem, že netreba. A tak som spomalil a zhodil náklad. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. Už viem, že nemusím hľadať lásku, keď všade ju vidím. Už viem, že netreba, veď stále je tu okolo nás. Už viem, že nemusí. A je to, to je ten kľúč od správnych dverí. Už viem, že netreba, veď slnečný lúč mi na cestu svieti. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. Už viem, že nemusím, ale ak chcem, tak sa znovu narodím. Už viem, že netreba, rád ale prídem opäť stretnúť teba. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. A radosť je tu bez príčiny, zo samého dna na výšiny. Samého dna na výšiny. Čtyři, tři, dva. Světlan. Je to vlastně první náš zahraniční host, přátelé, po třech letech Festivalu zdraví. Teď jsem si uvědomil. A vzpomněl jsem si, když si povídala, hned ti dám slovo, někdy na jaře jsme ladili nějakou logistiku na Festival zdraví. Čtvrtek večer před uspáváním doma, takže takový jako samozřejmě šrumec, neklid u nás doma, ještě se mi nechce spát, tatínku, čtyřletá dcera, musí, že, do školky. A volá Bára někdy v 7:30 večer, tak mě přinesla ten telefon. Za celý den samozřejmě rozsekaný úplně. Takže hned mě napadlo, komu jsem měl za ten den odpouštět, jak si o tom mluvila. Ale pointa je, Bára ve druhé větě říká, ty seš nějaký smutnej dneska, to je, co ti je, prosím tě. Říkám, ty jak to ví hnedka, že? Po
po dvou větách. Říkám, no ale mám takový blbej den, nebo co, dneska úplně nemám náladu ani. Hele, tak si vzpomeň, co ti v dětství udělalo největší radost. To je ta minuta. Já říkám, ty, já teď si vzpomínat, ne, co měl asi tak radost. Ne, vzpomeň si, fakt si teď si vážně vzpomeň, co ti udělalo v dětství, když jsi byl malej, co tě rozesmálo. A já říkám, tak se sousedem jsem si sedl na kombajn a jezdili jsme prostě půl dne na kombajnu. Hele, řechtal jsem se celý večer, úplně rozesmátej a šťastný. To je můj moment, děkuji za něho, teď jsi mi ho připomněla. Věřím, že něco podobného máte možná taky. U mě to je teda kombajn. Pořád, já nic jiného už nemám. Mám od té doby jenom kombajn. A fakt to funguje, takže děkuji za to a děkuji, že jsi z toho všimla. Moc rádo se děje. Já jsem chtěla říct, že tady vlastně jako se rozmohl takový nešvar, že vždycky máme pocit, že někdo ví víc, než víte vy. A to tak rozhodně není. Já bych chtěla říct, že byť to může znít jako kliše, já si to prostě neodpustím, že každý jeden z vás, který tady jste, máte neskutečný potenciál. Já teď nemyslím takovej ten potenciál, jak to jede, že jo, v těch motivačních kurzech, jako dělej, zaber, když nemůžeš, tak přidej. Takový ty, víte, to mi přijde, že to je všecko na bázi ega. Na bázi takové té soutěživosti, takového toho, když nemůžeš, tak se drť ještě víc jak oliva, ono z tebe ještě něco vyteče. A já mám pocit, že právě to umění je v tom najít přesně to v každé jedné oblasti vašeho života, kdy se drtit nemusíte vůbec. Já jsem vlastně zjistila, že nejlíp mi je v tom, co mi je přirozený. Například, teď jak jsi tady zmínil, dcera musí spát, musí do školky. Víte, to bychom tady mohli být dlouho, protože když začnu jakoby celý ten koloběh, tak se dostanu k tomu, že nemusí ani do školky a dostanu se někam, kam nechci, protože bychom to tu neukončili. Ale chtěla jsem říct, že je to o prioritách a je to o tom, jak k sobě přistupujete. Pokud si jako prioritu dáte, že se budete cítit dobře, tak méně a méně budete chtít trávit čas s lidmi, kteří ve vás nevěří, méně a méně budete přístupný k tomu si dělat čas na lidi, kteří vás podceňují, méně a méně budete říkat ano, když něco ve vás řvene a zkrátka stačí jenom si říct, že budete v souladu s tím, co cítíte. A takhle to zní jednoduše. A ano, když jsme v tom běžném životě, tak ten začátek je složitý, protože řeknete, ale já mám šéfa, já mám maminku, já mám manžela, všichni po mně něco chtějí, já mám tohle, barák. Ale když se člověk nad tím zamyslí, tak to gro je v tom poslouchat, co chce on. A není to vůbec myšleno, jako že se z vás teďko stanou sobci, kterým je ukradený celý svět, ale vlastně by to tak myšleno mohlo být, akorát to zní příliš kontroverzně. Je to o tom, že pokud vy dokážete naplnit svoje potřeby a pochopíte, co vám dělá radost a co chcete dělat a budete v této energii žít každým jedním dnem víc a víc po těch malých krůčcích, jak to půjde, Tak to budete žít už automaticky, protože ti lidé kolem vás se radikálně vytříbří. Ty se vytřídí. To nebudete ani koukat. To než se otočíte, tak nemáte nikoho. Já když jsem začala, já vám to řeknu, protože oni všichni vždycky říkají, on vždycky někdo přijde a řekne, Báro, já bych jenom chtěla, aby jako jsem měla zpátky tu práci. Nebo ať přijde zpátky ten partner. Ať je to jako dřív, tak jako dřív nebude nic. Jo? A nemám ráda takový to, jak všude jako vás uvádí v ten omyl, že něco bude jako dřív, že vy to nějak vyřešíte, ono se to jakoby vrátí a bude to jako to bylo, protože to jste chtěli. Nebude. Jo? Bude to jinak. Ale neznamená, že to nebude mnohem lepší.
Je to o tom, že když jsme v nějaký takový té situaci, která nám úplně nesedí, třeba po rozchodu, kdo má za sebou někdy nějaký rozchod? No, to je docela silný. Nebo kdo přišel o práci někdy a nechtěl? Těch už moc ne... No taky. Kdo by chtěl víc peněz? Taky dobrý. Tak, našli jsme se v něčem všichni, jo? Nebo skoro všichni. A já chci říct tuhle věc, že když začnete řešit jednu tu věc, tak jak na to jdete? Řeknete si, chci víc peněz, tyjo, musím najít lepší práci, jo? Nebo vyjedu do zahraničí, tam vydělám víc. Takhle přemýšlíme. Nebo doplním si vzdělání a pak je to jasný. Pak půjdu na místo, kde dostanu větší plat. Ale kdo z vás si řekne, chci víc peněz, tak je budu mít. Tečka. Kolik vás tady takovejch je? Děkuju. Chtěla jsem říct, že opravdu ve chvíli, kdy přestanete kontrolovat každou věc ve vašem životě, a to děláme velmi rádi, já jsem to taky dělala, tak najednou se všechno bude dařit, pokud se udržíte v té radosti a v tom, co jsem vám říkala. Najednou, aniž byste to chápali, já to nechápala, vám do života chodí cizí lidi, někoho potkáte, někdo vám zavolá, někdo vám něco řekne, nebo vám někoho doporučí, někdo vám něco doporučí, vy si to přečtete a najednou vám to dojde, to je ono, nebo to chci dělat, nebo tam se chci podívat. Najednou jdete a teď třeba máte, jako vím, už jste skoro doma, jo, že máte jít ještě doleva. Se mi fakt stává, teď jdu jinou ulicí domů, jo, a tam něco vidím, na plakátě, nebo někoho potkám, nebo mi někdo zrovna zavolá, na koho bych neměla čas už doma, když bych měla kolem sebe děti a on by třeba si to mezi tím rozmyslel, protože by nechtěl třikrát volat, když mu to nikdo nebere. Je to milion drobných indicí, které kolem vás víří v obrovském víru. Je to neskutečný zázrak a kdybych tím neprošla od začátku a opravdu jako ošklivým, těžkým, složitým příběhem, tak bych vám to tady neříkala. Nevěšila bych vám bolíky na nos. Funguje to. Pokud se udržíte v té radostné energii a víte, co chcete. Spousta lidí totiž ví, co nechce, ale neví, co chce. Když se někoho zeptáte, tak co on? Jo? Teď slyš, jo, není to úplně ono, tak proč s ním si? No ale hale, jako jinak dobrý. Co dobrý? No, rozumíte, to děláme ale ze vším. My víme, co se nám nelíbí, co nám nevyhovuje, ale my nevíme většinou, co chceme. Člověk má, co chcete. Kdo to ví? Pojďte sem, tady ta ruka. Pojďte, červená paní, my si dobře vidím. Pojďte, pojďte. Uděláme si takovej rozhovor. Teď už nikdo nezvedne ruku, ale... Co? Teď už nikdo nezvedne ruku, víš. To. Ale zvedne. Krásný večer. Jak se jmenujete, milá dámo? Dobrý večer, Lenka. Tak to je Lenka. Dobrý večer. Lenko, řekněte lidem, co chcete. Tvořit radost. No dál? Maluju obrazy. Miluju ten prostor, proces tvoření. Užívám si ten přítomný okamžik. A miluju, když ten výsledek, ten obraz dělá radost dál. Další nějaký záměr životní? Zdravá, šťastná, to jsem. K těm obrazům, zůstaňme u obrazů. Máte nějaký sen? Vidíte, kde visejí vaše obrazy? Nebo... Už se vidím na vernisáži, kterou si chci uvíst hrou na violončelo, kdy se učím 2 roky hrát na violončelo. A je to výzva, protože to není vůbec jednoduchý nástroj. A já vidím na té vernisáži prostě tu radost z toho, že můžu udělat chybu, dovolit si udělat chybu. To byl moje velká jako... A vidíte to, že to je hotový, nebo máte pochybnost? Nemám. Je tam určitá nervozita. I teď jsem nervózní před tolika lidmi. Ale je to boží. Jako boží dovolit si udělat tu chybu. Můžu se tady chvět s tím mikrofonem v ruce a... No to můžete. Můžu. Moc vám to sluší. Děkuju. Děkuju. Tak jo. Děkuju. To je Lenka. Děkuju, Lenku. Děkuju moc. Já jsem chtěla jenom, abyste viděli, vracím, promiň. Já jsem chtěla, abyste viděli, jak je to ošemetný. Že když už člověk i ví,
třeba řekne, že by chtěl si koupit nový byt, nebo mít novou práci, mít krásný vztah, plný laskavosti, mít dítě. Už jen často to je mít dítě. Tak to koncipujeme tak, že teda o tom přemýšlíme a děláme nějaký kroky, o kterých my si myslíme, že patří k naplnění toho záměru. Naše logika, naše mysl, náš program, který tam byl od mládí prostě nahráván všemi možnými způsoby, zní, že bez práce nejsou koláče a že pokud ses narodil chudej a pod lavicí, tak tam zůstaneš. To taky bylo dobrý. A podobných hlášek jsme slýchali hrozně hodně, jo? Nebo hodně, omlouvám se. Nadužívám hrozně, to se chci odnaučit. A chtěla jsem říct, že ve chvíli, kdy pochopíme, že to není ani o tom dělat ty kroky, které nám velí rozum, ale ani o tom nedělat nic, ale jít s proudem, což je velmi jednoduchý. Dělat ty kroky, při kterých máte radost, tak nemůžete nikdy šlápnout vedle. Často někdo má nějaký sen, jo? Třeba vystudoval vysokou školu a chce si otevřít praxi a směřuje k tomu. To znamená, někde nabírá zkušenost, schání peníze, třeba si chce otevřít ordinaci nebo tady jedno, kancelář. A tu radost jak si ztratí po cestě. Někdo už ji ztratí na té vysoké škole. Někdo už ji ztratí na střední škole. Zkrátka děláme to, co někdo chtěl, abychom dělali, abychom se mu zavděčili a zalíbili, aby nás měl rád, aby nás ocenil a my jsme se mohli mít rádi. To je šílená rovnice. Děláme to ve vztazích, děláme to v práci, ve vzdělání, v mnohých věcech, v každém jednom rozhodnutí. My nejsme schopni si přiznat, že bychom chtěli jet sami na dovolenou třeba. Co by tomu řekl, jako ty jo? Na dovolenou, jo, sama, proč? Už to jede. V leckterých vztazích to tak je. Někdo si to přizná a odjede a nechtějte vědět, co je, když se vrátí. Opravdu. My nejsme schopni pochopit, že někdo má touhu na tu dovolenou pořád jezdit ve dvou. Ale někdo ne, někdo chce jet sám. Ale ne proto, že nechce být s tím druhým, chce být sám se sebou, zrovna může něco řešit. My nejsme schopni pochopit potřeby. Plno lidí není schopno jako doma oznámit, že bude třikrát týdně někam chodit. Třeba po lese, chci chodit sám po lese hodinu. Zkuste to, chlapi, doma. Jako opravdu je to těžký. Když jste v těch stazích, tak jako máte pocit, že máte k tomu závazky. A máte, pokud jste tam z lásky. Máte, ale láska je bez podmínek. A pokud vy chcete tvořit společně, tak musíte být oba v radostné energii. A pokud máte být oba v radostné energii, tak je nutný, abyste oba měli z něčeho radost. A pokud tohle nepochopíme a opravdu radši budeme sedět jako ve dvou na tom gauči, ale oba tak jako při naštvaní, protože každý bychom třeba hodinu byli jinde, kde bychom potřebovali tu radost se naučit kultivovat sami se sebou, protože to ani neumíme sami se sebou, natož ve dvou, tak nemáme šanci se posunout. Často to bývá i vztah rodič a dítě. Myslím už jako větší dítě, nedáváme prostor dětem. Máme pocit, že jim musíme říkat, co mají dělat, na jakou školu chodit. Máme pocit, že víme, co by měli vystudovat, aby pak dobře vydělávali a přežili v tomto ošklivém, nepřátelském, nelaskavém světě. A přitom je to jednoduchý. Co třeba dělat, když to dítě neví, co dělat, opakuj kvůli starý? Záznamu. Už jsou velcí, jsou vystudovaní, ale neví. Ani to teď moje děti neví. Co vlastně dělat, když to dítě, který má třeba nevíc 14 let, končí základní školu a neví, co má dělat? To jsem byl já jinak, jo? No, to asi větší. Co se dělo doma, Marku, když si řekl, že nevíš? No, ty musíš vědět, ale už jsi velký. No, a dál? Co no, bylo? Já jsem, no nevěděl jsem. Takže no tak my tě někam přihlásíme. A přihlásili? Tak mě přihlásili, no jasně. A? A stejně to k ničemu nebylo, že? Já chci říct, že pokud dáme do rukou zodpovědnost za ten život těm dětem, tak opravdu nemůžeme šlápnout vedle.
Já si myslím, že dítě ví přesně, co chce dělat. Ale pokud už mu od malička bereme kompetence a postrkujeme ho po té cestě, jak se nám to líbí. Dneska jdeme krátce, protože tam chcete vy, že jo. Pak jdem sem na nákup, už to šlape. Teď sedě na večeřet, umejt zuby. Jako, když se nad tím zamyslíte, vážně tam má to dítě někde kompetenci. Spousta rodičů stojí a říká, tak jako podívej, co on dělá, on ví, že spěcháme, on prostě nejde. A já říkám, ale on chce něco jako jinýho dělat a oni vám řeknou, no ale my spěcháme na ten trolejbus, to je šílený, prostě nám to ujede. A oni nechtějí vidět, že to dítě v dnešní době má tak málo kompetencí se realizovat a dělat si, co chce, a to znamená třeba nedělat nic a koukat do zdi, že prostě už to nejde vydržet. Pak ty děti se bouřej, ta duše se bouří, oni to nedokážou pochopit. Oni jen vědí, že nejsou v tomhle šťastný. Jsou v presu, jsou v tlaku a neví, co s tím. No tak začnou kopat do zdi, že jo, nebo do mámy, do táty. Každý dítě to má jiný. Já to nechci zlehčovat, já jenom říkám, že už nevědí kudy kam. Protože je nenecháme být. A ta otázka je jako fantastická, já jsem to nechtěl nějak zlehčit, protože vlastně mě bavilo bavit tu třídu o té přestávce a já za to, za co jsem dostával poznámky, tak to mě teď živí, jenom ať víte, jo. Nepřišel do hodiny, šel se podívat na první sníh, je třeba moje poznámka, jo, a nebo jsem tam... On ho vůbec nezajímá, co říkám, říká učitel. Ne, jasně, že ne. Tak jenom, že vlastně to je asi úplně v pohodě. Pokud teda vy víte, co by to dítě chtělo vaše být, tak to asi máte už doma vyřešeno, ale asi bych to nechal. No. Já taky, ale jenom jsem ještě chtěla říct, že to jde i úplně u malinkých dětí. Já už mám dvě zkušenosti, mám dvě děti a... Musím říct, že třeba to je kontroverzní názor. Já doufám teda, že se nedočkám pak nějakých hejtů na sítích. Je to záznamu. Je, veď. Ale já vám to řeknu. Já jsem třeba nikdy nenaučila nebo neučila takhle moje děti na nočník. Nikdy. A teďko všichni říkali, mám plíny do 5 let. No to je strašný, jo. A teďko normálně, jako jsem dávala tu plínu a první byl syn, teď mu bylo 5 roku, že jo. 7 měsíců, já nic, ty ho nevysazuješ, já kam jako, no na ten nočník, musíš ho vysadit, musíš mu to ukázat. Říkám, na to přijde, sám mě vidí. Teď já ho všude za zadkem, maminky, malých dětí, to i to, já na záchod, on za mnou, jo. Mě tě otevřeno, jo, jako posuňkem ještě nemluvil. No a stalo se to, že normálně jsem to nechala být jako spoustu věcí a dívala jsem se, co to dítě bude dělat. A můžu vám říct, že nejdřív, jak chodil na ten záchod, tak ukazoval, jakože, co já tam dělám já. Tak říkám vždycky, že čůrám. A během chvíle se ptal, co tam teda dělají chlapi, ty stály, že jo. Čůrám, řekl děda, čůrám, řekl jeho kmotr Páji. No a Pája chvíli koukal. A než mu byl rok, tak už chtěl jako čůra, takže tam dostal židličku. Sotva stál, normálně se toho držel. A začal čůrat a pak ty plíny, když se mu je dala, třeba jsem se bála ještě do auta, nebo tak, maně odlepil, položil a během měsíce už si je nebral. Normálně to pochopil sám, úplně sám. Pak přišla dcera, říkám, to je výzva, holka, to bude jiný. To vůbec není jiný. Zase jsem jí nechala a říkám, to se naučí, protože ty děti všechno, co vám dělají, všechno okoukali od vás. Pokud jsou nesnesitelní, tak máte odpověď. Jako opravdu. Já jsem si to vyzkoušela sama na sobě. Všecko ty děti okoukají. Přitom starší generace roste. Dřív se prostě všecko dělalo na limit. Kolik váží, kolik měří. Já třeba nevím, kolik moje dcera měřila, když se narodila a jsem si ji porodila doma a nikdo ji neměřil, nenatahoval. Já jsem jako sjela celý svět a já jsem nikde v žádné kultuře, mimo Evropu a Ameriku, nikde, a že těch zemí je spousta, neviděla, že by dítě po porodu někdo natáhl a změřil. Mně to nepřijde normální, to dítě je jako,
trochu schoulený. Jo. Teď si to vemte, zářivka, porodnice, vytáhnout, natáhnout, změřit. 49, jo. Jo. A teď si ještě představte, kolik z vás rozeslalo tu SMSku nebo jí dostalo 49/ nevím, 6 nebo 5 kilo, to je jedno, obřík. No moje dcera měla 5, takže ono jako, no. Takže chci jenom říct, to je jako šílený, jo. Že prostě my místo, aby jsme rozeslali, přivítali jsme tady Natálku nebo milujeme Natálku, je přesně taková, jak jsem ji viděla, tak pošleme zprávu, kde je fotka z krčence. Teďko už je natáhlej, že jo, změřený, teď je tam zalígrovaný v závinovace čepec. Na co čepec? Kdo měl čepec po porodu? Já jsem to nikdy nepochopila, moje děti to neměly a nikdy nemaroděj, jo. Prostě se dá čepec, rukavice, jo. A teď tam to dítě tak jako je. A teďko vy dostanete tu fotku a tam je 49/360 a zatím někde třeba Arnošt. Jo. Haleďte mě, tyhle fotky chodily takhle různě o těch známých. A já jsem si vždycky říkala, co já mám jako napsat, jako gratuluju, tak jako dobrý. Ale víte co, je to, vnímáte, jak to je plochý, jak to je jako o ničem. Celkově, jak je to o ničom. Teď si představit, kdyby nám to zůstalo ještě jako. No. Světlane, kolik dneska vážíš, jo? A no ale... kolik měříš, prosím tě? První informace, místo seznámení. Přišel borec tady hrát a kolik vážíš? No ale míry. Tak si představte, že s někým začnete randit a pošlete kamarádce Karel 182/, jo. To už nás jako nenapadne, ale u těch dětí to je normální. A takhle, když se s někým seznámíme, tak tam přijdeme a řekneme, hele, je skvělej, byli jsme tam a tam, líbilo se nám to, prožívali jsme to a to. Možná si řekneme nějaký míry, jo, ale jiný. A teď, no a teď si jako představte, že prostě se narodí ta bytost, jako z té zdrojové energie, ta bytost, která tady krouží mnohem dřív, než tady roste. Já jsem opravdu se svou dcerou mluvila mnohem dřív. To jako je neskutečný, co když se ta žena naladí, tak ucítí. I ta žena, která si myslí, že to nejde. Jde to. Já jsem chtěla říct, že proč k tomu takto přistupujeme? Proč máme pocit, že teda tady někdo je? Máme pocit, že se sám asi nenarodí, takže půl světa by neporodila. Máme pocit, že to jako nejde. Normální přirozený porod je něco, co se tady bere jako riziková věc. Protože to, čemu se říká přirozený porod, v porodnici, když jsem teď slyšela, jak to tam chodí od různých známých, to není přirozený porod. Jako, rozumíte, jsou porodnice, kde dneska žijou, vám dovolí různé polohy a tak dále, ale já mluvím o tom, že necháte přirozeně to dítě přijít. Ano, může tam být porodní asistentka nebo dula, ale necháte ho přirozeně přijít. Není to, teď mě tady, ať to necítím, jo, teď na záda, teď už nemůžu. A teďko ty ženy, jak už jsou zblblí, tou komercí, tím, co se tady děje, že to je normální, tak já jsem slyšela, že už preventivně dávají kanilu. Kanilu do ruky, jako kdyby se něco stalo. To je, víte, my jsme se jako dostali do fáze, a teď nemluvím zdaleka o všech porodech a porodnicích, jenom o tom mainstreamu, kdy máme pocit, že nemáme sílu porodit svoje dítě. Že je to riziko. Když ho chceme porodit sami, koukají na vás jak na exota sama. Takhle mě koukal pan doktor, opravdu. A když jsem říkala, že to mám domluvený s dulou nebo s porodní asistentkou nebo s kýmkoliv, to je teď jedno, tak jako bylo vidět, že ta první fáze nebyla přijetí. Ani přijetí, ale že vás chce vystrašit. Opravdu vystrašit. Umřete vy i dítě, byla druhá věta. Umřete vy i dítě, víte, co děláte? Tak to jsem jako nemohla vůbec přijmout. Jo? Chci vám jako říct, já vás nenabádám k tomu, abyste rodili sami doma. Já vás jenom nabádám k tomu, abyste si přestávali nechat ve všech oblastech vašeho života nakukat něco od lidí, ke kterým máme jakoby vzhlížet. Pokud k někomu máte vzhlížet a poslouchat ho, tak jste to vy. A pokud vy cítíte, co chcete, pokud vy vnímáte, že něco se děje a vám se to nelíbí, tak i kdyby všichni okolo říkali, že to je v pořádku, tak to v pořádku pro vás není. A kdyby jsme se tuto mantru naučili v té první třídě, a ne, že máme
mlčet a když se ti něco nelíbí, tak tam mlč a řekni mi to až doma. V lepším případě, někdy, prosím tě, tak si chlap, to zpracuješ a podobně, jo. Tak my potom jenom jdeme tím životem a máme pocit, že opravdu si musíme nechat všechno líbit. A dospěje to pak do stádia, kdy nejsme schopni se vůbec sami za sebe postavit. My nejsme schopni vůbec vyjádřit, co chceme. Normálně se 25-letý člověk, který pod tlakem rodiny vystuduje, bojí vyjádřit, že to nikdy nebude dělat. Normálně mám lidi, kteří mi to říkají. Báro, mě to trvalo do 50 let, než jsem začal dělat to, co chci. Já jsem se bál to doma říct. Oni by se mnou přestali mluvit. A jiný věci. Já jsem mohla představit svýho přítele. Mi řekla jedna klientka, až za 5 let oni by ho nepřijali. Já říkám, a pak ho přijali. A ona říkala, ne, pak tatínek umřel a s maminkou už to šlo. Takhle to je, takhle my tady jsme v područí nějakého neviditelného strachu, který ale v nás je tak implantovaný, že my nejsme schopni říct svůj názor. My se bojíme říct partnerovi, že něco chceme. My se bojíme říct partnerce, že něco chceme. Protože by zatím ten člověk v područí toho, jaká společnost je a jak je nastavena, mohl vidět něco jiného. A když se nad tím zamyslíte, jak často to je, že nejste sami sebou, tak ta odpověď je opravdu jednoduchá, jako vraťme se sami k sobě. Vraťme se k sobě, do své podstaty a položte si doma otázku, kdo jsem, co chci, co opravdu chci já. A najednou můžete zjistit, že se 30 let pinožíte za něčím, co chtějí všichni kromě vás. A to se stalo mnoha a mnoha lidem. Takže nikdy není jako pozdě na to se zastavit a tu otázku si zkrátka položit. Já poprosím Světlánka, aby nám něco zahrál a poprosím ho, aby on nám řekl v krátkosti jeho příběh. Ten je taky zvláštní. Ten Světlán byl 4 roky v lese. No, najprv jsem byl 31 roků offsetový tlačiar. Posledních 5 rokov jsem intenzivně cítil, že už stačilo. A tak jsem si tak v duchu prijal, že také zaměstnání, že v lese. Ale nie rúbať stromy, ale nie niečo také na nejakej chate. Tak som dal výpoveď a keď kolegovia sa ma pýtali, že kam idem, tak som povedal, že neviem, ja si počkám na ten vesmír, čo mi prinesie. Trvalo to 10 dní, bol som na úrade práce a 11. deň som už pracoval v tom lese. Volal mi kamarát po telefónu, som mu povedal, že idem tam. Bol som na takej chate 4 roky. V doline bez signálu so psíkom strážili sme taký opustený objekt. A tam som si hovoril tie 4 roky, že je to fajn, ale chcel by som hrať a spievať. No tak po 4 rokoch ma to vyhodilo odtiaľ. Tak teraz hrám a spievam. Nečakáme, príde niečo nečakané. A to niečo nečakané sa tak veľmi rýchlo stane. Keď nič veľké nečakáme, pokoj duše v sebe máme. Pokoj nečakane druhým ľahko rozdávame. Keď nič veľké nečakáme, príde niečo nečakané.
také nečekáme. Spokojně se usmíváme. Spokojně se usmíváme. Keď se čisto radí máme. Keď nič velké nečekáme. Zázrak ten sa isto stane. Jednoducho, prirodzene. Veď už o tom niečo vieme. Keď nič veľké nečakáme. Príde niečo. Nečekané, nečekané. Keď nič veľké nečekáme, pokore sa podobáme. Pokore sa podobáme. So všetkým sa vyrovnáme. Keď nič veľké nečekáme, príde niečo nečakané. A to niečo nečakané sa tak veľmi rýchlo stane. Keď nič veľké nečakáme. Nečekané, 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 keď nič velké je. Nečekáme, príde něco. Nečekané, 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 nečekané. Světlan Majerčík 432. Reklamní pauza. Já do toho ještě vložím jednu cifru a to je cifra za CDčka. Jednotná cena 300 korun nebo 100 euro. To je takový nový kurz teď tady v Olomouci. Takže kdyby někdo, že? Chtěl, tak umíme. Myslím, že 10 euro to stačí. 10? 10. Já, no proč? Nemusel jsi to kazit. Záměr byl vydělat, no. A mě by zajímalo, Světlane, ještě, co na to říkalo okolí, když jsi šel 4 roky do lesa? No nič, nemohlo nič povedat, lebo já jsem byl šťastný. To... Žádná reakce od rodiny nebo od... No tak se čudovali, že čo to co tam budeš stváram. Opustil si zaměstnání, které si vyštudoval a ideš strážit do lesa nějaký objekt s obsom. Nepochopitelné, ano. Teď se nám tady zjevil. Tak je to krásné, což mě teda připomíná před covidem, když jsem šel do tmy na týden, tak maminka říkala, však spíš doma ve tmě, proč si nezasneš nebo nezatáhneš. Druhá otázka byla, co tam budeš dělat? A ještě to bylo zvláštné, že přesně já jsem nastoupil 11. marca a tuším, že koncem marca začal covid. Mm-hmm. Já jsem se tam vlastně schoval. Jo, jo, skvěle, skvěle. A třetí otázka byla, budeš mi psát? Určitě. Tak chtěli jsme říct s Bárou, že... Teď jsem si představila, jak jsem, já byla na pobytu ve tmě nejdelším skoro 3 týdny. No, v zahraničí. A to byl asi můj 10. pobyt ve tmě a představila jsem si teď, jak tam píšu ty dopisy. Ale... Co se týče pobytu ve tmě, to je jedna z mála věcí, které já fakt jako doporučuju vám všem, kteří máte chuť být chvíli sami se sebou, protože ono se to zdá jako, že to nic není a ono to jako ze začátku není, než zjistíte třeba, jak se máte potně utřít zadek nebo vyčistit zuby. Jako ono to fakt jako vás to pudí k tomu se učit tyto věci, že jo? Protože prostě je tma.
ale pak ten druhý, třetí den, nevím, jak to měl Marek, já si vzpomínám na můj první pobyt ve tmě, tak jako ztratíte pojem o tom čase. Už to nedovedete ani nějak jako si zvědomovat, kdyby mohl být den, kdy noc, ono se to celý jakoby za celý dohromady a máte pocit, že jste v nějaký jako fluidní energii, která vytahuje všechno z vašeho podvědomí. Měl jsi to tak taky? No jasně, a pak už se to i stírá, že nevíš, co je sen a co a jako pak, je realita. No. No a pak se dostanete do bodu, kdy opravdu vůbec nevíte, co opravdu se stalo a co jenom se stalo ve vaší hlavě. Jak ztratíte vlastně všechny ty věmy. Nic nevidíte, že jo? Nic neslyšíte, nikdo na vás nemluví. My snímáme miliony impulzů každý den a najednou impuls není žádnej. Takže vy opravdu jediný impuls máte z toho vašeho podvědomí. A ono se to nezdá, ale to je hukot. To opravdu jako máte pocit, že najednou si pamatujete věci, o kterých jste 10 let vůbec nevěděli. No a najednou i slyšíte ty svoje tužby a přání v takový zesílený podobě. Jo, protože vlastně i vy byste je slyšeli v zesílený podobě, ale těch vzruchů je tolik za ten den, že prostě to neslyšíme, když se na to úplně nekoncentrujeme. No a tam vám nic jiného nezbyde. Takže pro mě to je docela dobrá výzva, stačí i těch 5 dní, dělá se myslím minimum 5 dní, teď nejsem si jistá, ale je to, pokud někdo opravdu to chce zkusit, být ve spojení a nemít ty vzruchy, tak podle mě snad skoro jediná možnost tady dneska v téhle společnosti. Takže tak. A já se chci ještě vrátit, 2 poznámky jsem si uložil do hlavy, že možná by bylo fajn, tady paní v červeném, vernisáž může být klidně příště tady a může klidně hrát tady nahoře. No kdyby to stihla a chtěla, přišli byste? Tak to máte čas do 21. dubna, kdy tady budu s Járou Duškem a bude tady i Světlánek. A já si myslím, že by vůbec nebylo špatný mít tady jako nějaký vaše obrazy a eventuálně klidně byste zádech, nám krásně takhle, no. Zahrála. Jo, jo, jo. Takže... A teď musíte makat, ale 5 roku. To právě takhle nefunguje. Musí zabrat. No a pak, jak jsi říkala, že ten vědomý kemp byl jako voho, tak dneska ten hejt, úvod. Víš, ten hejt bude dneska to bylo o tom čurání. Jo, takhle. Tak tolik asi na úvod dnešního večera, jsme si řekli důležité věci už a mohli bychom se pustit klidně do diskuze, protože najednou jsou 2 hodinky pryč. Tak klidně doplňujte, ptejte se a ať ten čas využijeme. My teda nikoho nevidíme, takže klidně začněte vy. Triviální dotaz, jestli máme mít strach o naše děti? Který tráví přítomný čas na mobilním zařízení. No jasně. Pojďte sem. Už jde? Ať mají jistý odpovědi něco i ostatní, protože to může být myšleno různě, jestli jakoby to dítě je přisátý a v jakém věku hlavně. A od jakého věku? Já jsem se chtěl zeptat obecně, záleží asi, kdo jak to mobilní zařízení daruje tomu svým dítěti, ale... Tak prostě má mobil, je to 8 třeba od 8 let, když od 10 let vlastně nahoru, tak já teda se musím přiznat, že kolikrát nezvládám ty situace, že jsme čekali co nejdýl a pak, aby ty děti nebyly vystaveny vlastně tomu, že... Nemají mobil. Nemají mobil, tak jsem doufal, ale vysvětloval dlouho sáhle vlastně a jdu příkladem, že na něm netrávím žádný čas, který nemusím, tak ale se mi to možná i trošičku zvrtlo, že vlastně teď, když se na to pohlednu zpětně, tak mám 2 děti, 2 kluky, které ten telefon mají a už mě připadá, že na něm tráví víc času, než je zdrávo. Třeba je to, začalo to na 30 minut, hodinka, hodinka a půl.
je to furt stále jako kdyby do 2 hodin za ten den, jenže oni tím jako kdyby vykrývají třeba prostředek toho dne, kdy právě mají možnost nějakého tvoření nebo takhle, kdy v ten den můžou vymyslet něco, co by je jako posunulo dál, nebo něco možná příjemnějšího pro ně, ale pak je to vlastně něco malinko po té škole, pak je tady tohleto zařízení a pak je už jako ten večer třeba kolikrát, když jsme spolu. A vlastně ten den je pro ně taková jako rutina a už si říkám, jako, že to je nějakou delší dobu a už se mi to vymklo z toho, že nechci jim to zakazovat jako kdyby násilím, ale najít nějakou schůdnou cestu. No. Děkuju, to vám odpovím, jenom já se musím zeptat, odkud máte to tričko s těma želvama. Protože můj syn zbožňuje želvy a tohle tričko jako musíme v rodině mít. Odkud ho máte? Ne. Ne. Je zima. Řeknete mi to jenom. No vlastně já vám ho rád nemůžu, protože já jsem ho dostala vlastně od Jenny. Teď jsem si to uvědomil. Ale vaše žena určitě ví, odkud je. Je tady? Není, mám tady právě toho syna. No tak mi ho pošlete, to bude ještě lepší. Jak toho se jmenuje? Tobiášek. Tobiášku, pojď. Pojď nám to říct s tím mobilem. Už jde? To jsem to zapínkal. Uvidíte, jak se to dovíme velmi jednoduše. Já jsem si naprosto jistá. To přijímání právě to budou pro mě výzva v ty rána. Ahoj. Tak předávám. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, kolik ti je roků? 13. Tak mi řekni, co děláš na tom mobilu. Tak většinou jsem na sociálních sítích a hraju hry, ale tak to není zas tak často. Z tvýho pohledu to není tak často. No, víc jsem na těch sociálních sítích než na hrách. Jakože. Jakože v kontaktu s kamarádama. Já to by až nebudu trápit, děkuju. Ano. Ale vy mi prosím zjistěte to tričko, protože to by mi pája zjistím. Neodpustil, jestli vás takhle uvidí tady. To mi neodpustí. Ale já jsem chtěla říct jednu věc s těmi sociálními sítěmi. Jo. Řeknu, jak to máme my. My sociální sítě nemáme, byť se to může zdát legrační, protože víte, že živě vysílám, ale já nikdy nevysílám před dětmi a my máme i vyplý mobily, anebo zvuk jsem neměla na mobilu zaplej asi 4 roky. Já ani nevolám před dětmi. Já mám opravdu pocit, jsem o tom přesvědčena s každou jednou další věcí, že to, co před dětmi děláme, to oni chtějí dělat. To tak je. Když potom jdou do nějakého kolektivu, třeba do školy, tak samozřejmě už chtějí dělat i to, co zase vidí u těch ostatních v té škole, ale pořád primárně sledují nás. Pokud my budeme běžně při jakékoliv činnosti, tak jak je to dneska zvykem, brát mobily, odpovídat na hovory, někomu zavoláme přídle a tak dále, tak se nemůžeme divit, že to budou dělat i ty děti. A děje se to často, že jakoby rodič zcela přirozeně vezme hovor, že jo, třeba babičce, dědovi, když večeříte, nebo když si povídáte, nebo když hrajete s dětma hru, prostě zazvoní mobil, tak ho zvednete. Mnozí to tak mají. Tak Baru, protože to nechceš poslouchat, proč to nevzal od té babičky a dědy, chápeš? Ty jsi byl doma, jo, zvonilo to, jo, proč to nevzal? Tak ty jsi to nevzal. No tak ty jsi to nevzal. No, ale spousta lidí to vezme. A pak se divíme, že třeba my máme nějaký vážný rozhovor s dcerou nebo se synem, nebo je nám s nima fajn, třeba hrajeme nějakou hru, že jo, nebo sedíme u večeře a oni to taky zvednou. A my jako máme pocit, hele, přijídle se nezvedá mobil, že jo. A sami, šit, ahoj mami. Jo, tak jenom chci říct, že první věc je opravdu, že ty děti to napodobujou. Pokud nechcete, aby něco dělali, nedělejte to. To je strašně jednoduchý takhle říct. Hůř už se to jakoby dělá. My se o to opravdu snažíme a funguje to. Ale je to o tom, že vy pochopíte, že nebudete dělat to, co nechcete, aby dělali vaše děti. Hodně lidí na to říká, Baru, ale to je o věku, ne? Mně když je 40, tak to můžu dělat, ale přece to nemůžu dělat von v 8 nebo von v 7. A to tak prostě není, jo? Protože v té energii, té bytosti, jsme všichni na jedné čáře. Pokud dospělej pije alkohol, a nemyslím teďko moc, myslím, jak se říká normálně,
tak to dítě jako co? Tak až to přijde, taky to chce zkusit. Stejně tak ze vším to je, s cigaretama, s tím, jak se chováte, jak mluvíte s lidmi, jestli jste pokorní, laskaví, nebo jestli nejste, s mobilem, se sítěma, s počítačem, ze vším to funguje. To znamená, když se zamyslíme nad tím, co naše dítě dělá a co nám vadí, první otázka by měla být směrem k nám. Děláme to taky? Nebo může to vypadat, že to děláme, protože někdy je tam nějaké nedorozumění, že to tak vypadá, ale úplně to tak není. Jo? Pokud si odpovíme, že jo, tak cesta z toho ven je začít u sebe, změnit svoji energii, přestat to dělat a přestat na to zaměřovat pozornost. Vyšumí to během pár týdnů. To mám taky vyzkoušený. Pokud jde třeba o to, že děti některý nosejí ze školy a nadužívají nějaký slova, který se nám nelíbí, že jo. Nemusí to být vulgarity, je to něco, co prostě nás vytáčí do běla, nebo přinesou nějaký jiný takovej ten manýr, tak dokud budete říkat, přestaň to dělat a poukazovat na to, furt se to bude dít. Když to hodíte za hlavu a řeknete si měsíc, to budu ignorovat a opravdu vám to bude jedno, dovedete se do toho stavu posadit, tak to zmizí. To dítě to doma přestane dělat a vy nebudete vůbec rozumět tomu, jak je to možný. A pokud to je tak, že my to neděláme, ale že ten návyk vznikne opravdu proto, že jsme teda povolili a on to vidí mezi dětma třeba ve škole, tak já si myslím, že v tomhle věku, nebo myslím, tak to cítím, vy to můžete cítit jinak, je to opravdu jenom o tom říct, co to přinese. Pokud 13-letýmu chytrýmu klukovi, který mě vnímá, myslím chytrýmu v tom smyslu, že má se mnou vztah, jo, rodičovský vztah, a řeknu, podívej, dělej to, je to tvoje volba, už jsi velký kluk, ale dělá to s tebou to a to, mohli jsme místo toho dělat to a to, a on řekne, a já to teď dělat chci, tak by ho nechala, protože jsem to povolila. A pozorovala bych, co to s ním dělá. Jo? Nabízela bych jiný možnosti. Ale pokud by si je nevybral, tak bych posečkala. Protože pokud už to umožníme, tak tenhle věk není věk narovnávací. Tenhle věk je o tom, aby každá bytost věděla, že je přijata taková, jaká je, že si může volit tak, jak chce, dělat chyby, tak, jak potřebuje a že za to nebude souzena, ale bude jí vysvětleno, co si z té chyby, když už se stala, má vzít. To funguje velmi. Takže u 8letého dítěte, pokud jde jenom o můj názor subjektivní, já bych ještě jako s mobilem nesouhlasila. Pokud tak po cestě do školy rodič třeba chce zkontrolovat, že dítě došlo do školy, když to slovo zkontrolovat už mluví, jako za mnohé za nás žádný mobily nebyly. Kdo chodil do školy bez mobilu? Koukejte. A proč o pár roků později musí všichni chodit s mobilem? Představte si, když vy jste chodili do té školy, že by po každý píplo. Jsi tam? Jenom si to představte, ten tlak na ty děti. Nahlas se, až tam budeš. To dítě jednou zapomene a už má o přestávce 2 SMSky. Ty si nenapsala, že jsi došla ve 3. třídě. My jsme přece všichni chodili a psát jsme nemohli a posílat tak něco po holubech. Jako neuvědomujeme si to, jo? Řeknete možná, že dneska je víc zlých lidí, víc nástrah. Opravdu? Opravdu? Jakých? Jezdí víc aut. Nástraha. Jezdí víc aut. No ale to neovlivníte. Dobře, a když vám nepřijde ta SMSka, jo, velká. No já jsem jenom chtěla říct, že jako ten strach můžeme mít ze všeho. Takže buď se budeme ladit na tu vibraci strachu, anebo na tu vibraci, že dáme důvěru tomu dítěti. Tu zodpovědnost, jo? Protože pokud se něco stane, tak já už to nezměním žádnou SMSkou. Prostě nezměním, jo? To znamená, buď jako věřím, já třeba dělám to, že já si vizualizuju, že je všechno v pořádku. Jsem o tom naprosto přesvědčena. Nebudu si vizualizovat to, že potřebuju SMSku, jestli moje dítě zvládlo přejít přechod. Protože už tam vkládám, že se může něco stát. A protože dítě do těch 8-9 let má na matku velmi silnou vazbu, tak se může stát to, že ho znejistím. Že to dítě pak s nás udělá chybu. Že ono vnímá podprahově váš strach. Ono neví, že to je strach. Ono jde
ale je jako, víte, není jako ve svý kůži a neumí vysvětlit proč. Takže z mého pohledu je lepší do dětí promítat jenom dobrý záměry, se strachem se jakoby poprat po vlastní ose a čím víc to člověk udělá, tím víc podle mě může dát ten dětem vklad a ten je to samostatné rozhodování a volba a akceptace potom té volby, ať se nám to líbí nebo ne. Jenom tak můžou ty bytosti růst a jenom z chyb rostou, nerostou, když jsou v pohodě. Tak to je. Kolik covidu tady může dneska být ještě? Koho? Všichni kašlou, no to je jedno. Otázka? Jak zvládat dítě s handicapem? Jak zvládnout tlak, pokud jsem matka handicapovaného dítěte? Jak se bránit nevyžádaným radám od doktoru a pediatru, který tlačí? A jak to udělat se svým vlastním strachem do budoucna, kdy se bojím, že to dítě nějakým způsobem nezvládne péči samo o sebe? Jestli jsem to dobře pochopila. Je to celý o té mamince a je to celý o tom, jak ona právě dokáže pracovat s tím prospěšným uvažováním. Když jde o handicapy, tak ať je to jakýkoliv handicap, tak největší v uvozovkách masakr to bývá pro ty rodiče. Oni zkrátka jako mají pocit, že selhali nebo něco udělali špatně nebo něco zanedbali. Nebo něco mohli udělat jinak, dřív, líp, pozdějiš. A ta společnost jim opravdu dává tuto zpětnou vazbu, že ti rodiče, místo aby byli ve vibraci a pozici síly pro to svoje dítě, tak jsou tady ve vibraci viny, kdy oni mají snad pocit, že by se měli všem omlouvat za to, že mají handicapované dítě. Děje se to velmi často a jak k tomu přistoupit, úplně stejně jako ke všemu ostatnímu. To znamená přijmout, že to je. To je prostě teďko nespochybnitelný fakt. Přestat se starat o to, co říkají ostatní lidé. To je věc, která je pro mnohé velmi složitá. Ale ve chvíli, kdy si vzpomenete na to, jak jsem říkala, že je nutný stáhnout pozornost na svůj radostný pocit, tak je to velmi snadný. Protože pokud vy dokážete v krizových chvílích vytvářet radostný pocit, tak budete v radostné vibraci. A to jsem tady nakousla a pak jsem to jenom nedořekla. Ta vlastně může potom za to, že někteří lidé ve vašem okolí zůstanou a někteří ne. Často se to děje těm lidem, kteří začnou prospěšně uvažovat a měnit svůj život, že je opustí spousta lidí, že to nedají. Někdo to nechápe, někdo to nechce přijmout, pro někoho je to moc, někdo jako kouká, říká, jste se zbláznili, nebo že na něčem frčíte, protože máte pořád dobrou náladu. Jo, a oni nedovedou pochopit, že to je možný, že vy jste se rozhodli pro změnu a že se nemíníte nikdy už tam zpátky vracet. A pro rodiče handicapovaného dítěte by toto mělo být naprosto primární. Stejně jako v letadle, když je havárie, napřed nasazujete masku sobě,
pak dítěti, aby vy jste byli připraveni pomoct, tak stejně to se děje v tomto vztahu, kdy vy musíte opravdu zaplnit radostí sama sebe, dostat se na tu vyšší vibraci, kterou tyto děti mimochodem velmi ostře a velmi jemnocitně zároveň vnímají. To znamená, máma v pohodě, dítě v pohodě, to platí vždycky. Ale v tomto případě ještě víc. A pokud ta maminka si uvědomí, že když bude teda podle klasických společenských norem sobecká a bude se starat o to, aby byla v pohodě a v radosti, tak během několika týdnů uvidí, že v radosti a v pohodě je i to dítě. A pokud to dokáže takto vydržet pár týdnů, tak už se nebude chtít vracet zpátky, a to i za cenu, že někteří lidi budou kroutit hlavou nebo říkat nějaké jiné věci. Jo, ona jakmile pocítí, že to funguje, že to dítě i ona šli nahoru energeticky, tak nebude mít už zájem o ty lidi, kteří tahají za nohu zpátky. Tak to zkrátka je. Možná někdo z vás tady někdy začal běhat nebo něco zkusil jako novýho. A možná jste měli vedle sebe kamarádku nebo kamaráda, který vás podporoval. A možná jste zažili i ten, jak já tomu říkám, přechod, kdy vlastně ten člověk vás podporuje, teď s váma sdílí, že jo, ty úspěchy, ty jo, už si uběh kilometr, dva, nebo cokoliv jiného, už nekouříš den, dva, to je jedno, jo, co. Ale podporuje vás. A najednou, když vidí, že to myslíte smrtelně vážně a začínáte tomu přizpůsobovat svůj život, třeba už nejdete na kafe čtyřikrát, ale jen jednou, nebo jdete na kafe, ale nepijete kafe, jo, cokoliv jiného, prostě měníte svoje návyky a ten váš život se začne vyvíjet někam, že z váš příští ten dobrý pocit, tak ten člověk vás od toho začne zrazovat. To se děje opravdu často, že v určitým tom jakoby vysokým bodě vám začne třeba říkat, hele, už to nepřeháněj, nebo už vypadáš dobře, nebo už tam se mnou můžeš jít, už jako si nedáš. Rozumíte, jo? A snaží se vás, aniž by to někdy dělal vědomně, protože to bývá člověk, který vás má rád, dostat zpátky na tu vibrační úroveň, zpátky k němu, protože pokud on se tam nevydá spolu s vámi, tak pro něj to začne být nesnesitelný zrcadlo jeho myšlené si neschopnosti. Jo? To znamená, že ten člověk vidí, že někomu se daří, napřed ho podpoří, že je to jako legrace, ale pak to vidí, jde to strmě nahoru. A on si říká, ty jo, a já to nedokážu, já jsem zase s ničím nezačala, já bych u toho nevydržela. A vadí mu to a on vlastně polemizuje sám se sebou a cítí, že víc a víc se vidí v tom špatném světle. A jak to dělá, tak to nemůže zastavit. A v téhle vibraci začne tam toho člověka vlastně nevědomně obtěžovat tím, aby on přestal. Jo? A to pak právě jsou ty lidi, co říkají, ty jo, ale tak asi na tom je něco pravdy, tak asi už nemám dál se snažit sportovat nebo hubnout, nebo se učit. Oni říkali, že už to přeháním, že to je na úkor našeho času. A teď ten člověk je takový jako smutný, jo? Teď úplně je zmatený, ale kdo to neustojí a opravdu se nechá zase stáhnout zpátky. Tím rádoby kamarádem nebo tatínkem, maminkou, sestrou, bratrem. A ti lidé to nemusí myslet zle, ale prostě oni podvědomně vás chtějí dostat do té rovnováhy k ním, k té vibraci. Takže proto říkám, že většinou, když se v tomhle bodě ten člověk zasekne, protože ví, že to je jeho volání a jde zatím dál, tak spoustu lidí ztratí. A aby to neznělo tak depresivně, tak zase spoustu lidí získá. Opravdu spoustu lidí do toho života přichází, kteří jsou tak naladěni jako on, a spousta lidí z toho života odchází. A tady někde v tom bodě se to láme, protože mnoho lidí tohle nedovede ustát. Prostě se bojí, že zůstanou sami, nebo se bojí, že přijdou o někoho, koho mají rádi. A tak radši zase dělají to, co chce on. Takže v tomto bodě si musí člověk vybrat a stejně tak si musí vybrat ta maminka. Buď teda to, co chtějí ostatní, to, jak chtějí, aby ona se cítila tak, jak se má přece cítit, anebo teda ona začne vytvářet tu radost, zpočátku třeba jakoby nuceně, ale během pár dní to jde plynule, to jde kontinuálně s tím, jak jsme tady uvnitř. A až se její dítě napojí a bude to dělat taky, a bude dělat i pokroky v té léčbě, protože zkrátka ta radost, ta frekvence té radosti dělá zázraky, tak ona zjistí, že už zpátky nechce.
A pak jí tohle všechno, co jste vyjmenovala, bude jedno. Doplním, nevím, jestli jste někdo viděli Tajemství a smysl života v nějaké předpremiéře. Klidně zvedněte ruku, jestli někdo už viděl. Viděl, super. Tam je taková krásná scéna, jak jsi mluvila o tom nacítění těch dětí, kdy se Honza Budař s tou Bárou Sajdlovou doma tak špičkují, až hádají. Je tam taková jízlivá, tísnivá atmosféra a najednou to malé dítě začne brečet. Holka, co hraje na tabletu hry a má pecky v uších, tak to vypne. Kluk, který bubnuje, má prostě sluchátka, tak přestane, říkají, mami, co je? Tati, co je? Nic. Ale stejně ta atmosféra tam prostě hustá je. Takže to prostě možná to znáte, když jste byli malí, že jo? Vaši se hádali nebo něco? A? Je zde obvyklá první zakládačka řady knížek k podpisu. Prosím vás, podpisy budou. Nemám tušku. Máte někdo tušku? Máme, už je tady. Aha, dobře. Prosím vás, netvořte řady. Pre otázky do hor stúpaj, nehľadaj odpovede, novotvary ticha zbieraj v dolinách. Tam silno cítiť bytie, bez váho povetre, kosodrevinovej vône sa nadýchaj. Až nádobry si hrebeňou, až po hĺbky v nás. Až nádobry si hrebeňou, až po hĺbky v nás. Až nádobry si hrebeňou, až po hĺbky v nás. Až nádobry si hrebeňou, až po hĺbky v nás. Pre otázky do hor stúpaj, nehľadaj odpovede, vždy si vezmi kúsok výšky dolu so sebou. Je v nej plný batoh nehy, pieseň o svetle a miery, zimom riavky čistej krásy, svetý grál. Až nádobry si hrebeňou, až po hĺbky v nás. Až nádobry si hrebeňou, až po hĺbky v nás. Až nádobry si hrebeňou, až po hĺbky v nás. Až nádobry si hrebeňou, až po hĺbky v nás. Děkujeme, že už nejsi tlačjar. Tak přátelé, jdeme do finále. Chceme mít ještě prostor ve foaje se vám věnovat klidně u knížky a individuálně. Takže pokud jste s tím OK, tak bychom to tak nějak pomaličku tady otevřeli, abychom dveře jako, abychom mohli vyjít. Nic nekončíme. Já jsem chtěl poděkovat místním kinu Metropol. Slaví 90 let, představ si teďka. Na podzim, Metropol tady. 90 let, krásných 90 let, takže chtěl bych poděkovat Petrovi a Zuzce, kteří jsou tady místní, Jirkovi a jeho klukům, co nám natáčí, co nám pomáhají, Lukášovi, co fotí, Davidovi, co zvučí, vám děkuju. Těšíme se na ten velký tradiční festival v dubnu, 4 akce tady v Metropolu. Už za chvilku to bude venku všechno. A já děkuju Báře, že zase přijela, protože kamarád se mě ptal, tyjo, zase, co tam bude říkat, už tam byla, ne, letos.
Takže pokud jste byli, stejně jako já po třetí, tak během těch 12-14 měsíců, tak myslím, že mimořádně výživné dneska, takže Baru děkuju, že jsi udělala čas, protože vím, že to máš daleko. Takže děkuju. Moc rádo se děje. Já bych jenom chtěla říct, že i kdyby tady seděl jenom jeden z vás, který opravdu do toho půjde naplno a třeba přijde v dubnu a řekne, že je všechno jinak, ale cítí se fajn, tak mi to za to stálo a děkuju, že jste přišli. Mějte se krásně. Děkujeme moc, děkujeme moc a těšíme se na vás. Želvy? Tričko, ano. Moc děkuju.